Dobrý den, dámo a pánové. Vítám vás na webináři s názvem Vady dokumentací u dopravních staveb, který organizačně zabezpečuje sekce dopravní při hospodářské komoře hlavního města Prahy a Středoevropský institut pro rozvoj dopravy. Dovolil bych si přivítat zástupce správy železnic, tedy předně pana ředitele Pajdara a pana magistra Vlka. Současně tímto omlouvám pana náměstka Nejschleba, který se paralelně účastní zasedání výboru Státního fondu dopravní infrastruktury, kde správa železnic bude bojovat o peníze, což je samozřejmě priorita. Tak a dále bych si dovolil přivítat zástupce ředitelství silnic a dálnic. Předně bych omluvil kolegu pana ředitele Radka Mátla, který je rovněž účasten výboru Státního fondu dopravní infrastruktury a taktéž za silnice bojuje o peníze. Za něj pohovoří pan ředitel Urka. Dále bych si dovolil přivítat pana ředitele úseku kontroly kvality staveb, pana Jiřího Hlavatého, dále paní doktorku Ditu Špačkovou, vedoucí právního oddělení ředitelství silnic a dálnic a dále pana ředitele Kůrku. Tak tímto bych si dovolil webinář prohlásit za zahájený a dovolil bych si přidat slovo panu řediteli Pajdarovi, který uvede téma projektových dokumentací v prostředí správy železnic za pana náměstka Murmíra Nejeschleba. Dobrý den, pane řediteli. Dobré dopoledne, já děkuji za pozvání, všechny zdravím. A dovolím se navázat prvním tématem, kterým je téma projektových dokumentací v prostředí správy železnic. Dokumentace, které jsou zajišťovány pro správu železnic, jsou z hlediska standardních projektů svým způsobem specifické, protože i prostředí železniční dopravy je specifické. Jedná se jak o infrastrukturní, tak teď již i silně technologické provázání jednotlivých částí dokumentací a procesů. A samozřejmě i to sebou nese svá specifika. V rámci projektových dokumentací a jejich zpracování se řídíme právními a legislativními dokumenty, které vychází ze základních právních předpisů. Tam vycházíme především z velké novelizace zákona číslo 183 ze stavebního zákona, ve znění pozdějších novelizovaných vyhlášek a jeho novel. Nově ještě vycházíme i z vyhlášky číslo 583 z roku 2020, která specifikuje podrobnost dokumentací pro společné povolení, které i v prostředí správy železnic začínáme využívat. V rámci novely všech těchto vyhlášek a dokumentací je samozřejmě stanoveno jak jednotné členění těch dokumentací projektových, tak jsou důsledně rozčleněny i jednotlivé části dokumentace. Pro nás ty části dělíme na části zpracované autorizovanou osobou, standardně podle zákona číslo 360, a potom dokumentace, které jsou, nebo části dokumentací, které jsou zpracovávány na základě jiných oprávnění. Klíčovým dokumentem je pak interní předpis směrnice správy železnic číslo 11, která již předurčuje rozsah a části těch jednotlivých dokumentací staveb správy železnic. Ta samozřejmě vychází z předchozích předpisů, které jsem tady krátce představil, které upravují povolování staveb.
ty naše dokumentace přímo nejsou předurčeny pro příslušná správní řízení, ale definují v podstatě celou investiční akci, slouží i pro projednání v rámci jednotlivých odborných složek v rámci správy železnic a na železnici a pro schvalovací procesy v rámci rezortu dopravy. V tomto směru ten, kdo projektuje dokumentaci pro správu železnic, určitě shledává významné odlišnosti. Ta základní struktura členění dokumentací je naznačena ve schématu, které nyní vidíte na obrazovce. V podstatě je rozdělena do několika částí. Ty první části standardně průvodní a souhrnná technická zpráva. V části C potom jsou používané nebo jsou uváděné situační výkresy. A ta část D je potom dokumentace jednotlivých objektů, technických a technologických zařízení. U našich dokumentací je pak vyžadována i dokladová část, která odpovídá právě vyhláškám 499 a 146. A pak jsou to části, které jsou požadované, jak bylo uvedeno nad rámec v podstatě předchozích dokumentů nebo těch standardních postupů. A jsou to části požadované jak pro schvalovací procesy, nebo pro interní projednání v rámci prostředí správy železnic. V rámci správy železnic používáme několik typů projektových dokumentací, které mají i své specifické označení. Začínáme u rozsáhlejších projektů zpracováním studií. Těch studií zpracováváme několik v různých úrovních a fázích. Nejznámější asi nebo nejrozsáhlejší bývají studie proveditelnosti pro velké infrastrukturní stavby a celky. Pak využíváme zpracování technicko-ekonomických studií, po případě provozně technických studií. Na tu studijní část navazuje zpracování záměru projektu. A pak již postupujeme standardní cestou, která bývá známa, to znamená zpracování dokumentací pro územní rozhodnutí, pro územní řízení. Případně, tak jak jsem uváděl na začátku, již využíváme i statut dokumentace pro společné povolení, dokumentace pro stavební povolení a pro samotný tender na zhotovitele zpracováváme dokumentace pro provádění stavby. V realizační fázi potom jsou zpracovány dokumentace realizační a dokumentace skutečného provedení. Nyní bych zkusil krátce popsat jednotlivé typy dokumentací, které jsou v našem prostředí zpracovávány. Studie, jak jsem uváděl, buď studie proveditelnosti, technicko-ekonomické studie či provozně technické studie, jsou jakýmsi základním a výchozím stupněm dokumentace, který tvoří klíčový koncepční podklad pro rozhodování, z něhož mohou vycházet buď žádná jedna nebo více potřebných proveditelných variant projektu a na základě zpracované studie a specifikace těchto jednotlivých variant potom probíhá schvalovací proces v rámci Centrální komise ministerstva dopravy a je vybrána jedna z prověřovaných variant k dalšímu podrobnějšímu rozpracování další projektové přípravy. Studie vnímáme obecně jako základní vstup pro samotný proces plánování, územní ochrany, posuzování vlivu na životní prostředí a startuje celý proces projektové přípravy. Ve fázi záměru projektu, který navazuje již na schválenou variantu nebo vybranou variantu ze studie proveditelnosti, se zpracovává záměr projektu, což je forma předprojektové dokumentace, která časově, věcně a funkčně vymezuje požadavky na další přípravu a realizaci staveb v podrobnostech nezbytných pro posouzení a vydání stanoviska ministerstva dopravy. Opět je to dokument, který je schvalován a projednáván Centrální komisí ministerstva dopravy a je to v podstatě jeden z klíčových dokumentů, kterým jsou schvalovány investiční náklady jednotlivých akcí. V rámci zpracování záměru projektu
pro bližší specifikaci některých postupů technických řešení. Využíváme i statut zpracování takzvané doprovodné dokumentace, které většinou vyspecifikujeme v zadávacích podmínkách a která má v určité míře podrobnosti specifikovat určitá řešení, či stavební objekty, či provozní soubory. Po schválení záměru projektu většinou přichází fáze zpracování dokumentace pro územní řízení. Opět se to, je to předprojektová dokumentace, která specifikuje technicky, prostorově a především územně samotné řešení stavby a její členění. Navrhuje rovněž technické a technologické řešení stavby a je to klíčový dokument jak k posouzení stavby z hlediska vlivů na životní prostředí, tak se jedná o dokumentaci, která slouží jako podklad k projednání v rámci územního řízení, jako podklad pro vydání územního rozhodnutí a jako podklad pro projednání samozřejmě v rámci veřejných jednání v rámci všech výše specifikovaných řízení. Specifickou dokumentací, ke které jsme přistoupili, jak z hlediska její efektivity ve vztahu k časovému zpracování a spojení procesu územního a stavebního řízení v jeden proces společného povolení, je dokumentace pro společné povolení. Opět určuje technicky, prostorově a územně řešení stavby, vytváří v podstatě technické a technologické řešení, specifikuje již požadavky na následnou realizaci, budoucí užívání a údržbu, stanovuje jednotlivé harmonogramy, postupy a slouží pak následně jako podklad pro společné řízení a vydání společného povolení. Dalším využívaným stupněm, který navazuje především na dokumentaci pro územní rozhodnutí, je dokumentace pro stavební povolení. Opět dokumentace, která technicky, provozně a koncepčně rozpracovává dokumentaci pro územní rozhodnutí, stanovuje harmonogram stavby, předurčuje podmínky pro realizaci a je to základní podklad pro stavební řízení a vydání stavebního povolení, včetně všech fází jeho projednání. Před samotným zadáním realizace stavby, pokud postupujeme standardním způsobem, se zpracovává i projektová dokumentace pro provádění stavby, což je dokumentace, která obsahově i věcně vychází z předchozích stupňů, zejména z dokumentace pro společné řízení a z dokumentace pro stavební povolení. Na jejich základech byla stavba povolena a tato dokumentace podrobně dopracovává předchozí stupně, zpracovává je do podrobností a rozsahu potřebných pro výběr zhotovitele stavby, dopracovává podrobně výkazy výměr, rozpočty kontrolní pro plánovanou investici. U technologických objektů již předurčuje nebo a technologických zařízení již předurčuje klíčové parametry těchto zařízení a je to základní pilíř nebo dokument pro tender na zhotovitele stavby. Přejdeme-li do realizační fáze, tam potom se zpracovává v rámci samotné realizace dva typy dokumentací. Je to realizační dokumentace stavby, což je už dokumentace, kterou zajišťuje vybraný zhotovitel stavby. Zpracovává je samostatně pro jednotlivé objekty, u kterých nebylo možno dopracovat tu zadávací dokumentaci, ať již specifikací vybraných technologických zařízení konkrétních výrobků, či zpřesněním některých postupů. A RDS, jak je nazýváme, se zpracovává v případě, pokud je to vyžadováno technicko-kvalitativními podmínkami nebo vychází z požadavku, našeho požadavku zadávací dokumentaci.
dokumentace, která v podstatě je pro nás klíčová po samotném provedení stavby, ze které potom čerpáme v dalších případných realizacích a samozřejmě eviduje nebo zaznamenává konečnou podobu a technické řešení daného projektu. Je potom dokumentace skutečného provedení stavby, která kromě doprojektování té skutečně realizované stavby má klíčové přínosy, zejména ve zpracování geodetické části a podrobného geodetického zaměření. V rámci postupu přípravy a realizace staveb s využitím všech předchozích dokumentací samozřejmě postupujeme jednotlivými kroky s využitím jednotlivých dokumentací. V současné době už využíváme i různé kombinace v rámci zakázek projektových na kombinaci zpracování dokumentací, například záměr projektu s dokumentací pro společné povolení stavby. Vychází to především ze specifik jednotlivých zakázek a jednotlivých požadovaných projektů. V rámci postupu přípravy a realizace staveb, potom v rámci správy železnic sledujeme několik stádií té samotné přípravy. Je to celkem 6 stádií. Ve fázi přípravy staveb jsou to stádie 1 až 3 a v rámci realizace potom stádie 4 až 6. Dovolím si vám je teď krátce přiblížit. Stádium 1 je v podstatě koncepční stádium, ve kterém se zpracovávají jednotlivé studie, popřípadě záměry projektu. Je to stádium přípravy, kdy schvalovací procesy probíhají převážně v rámci Centrální komise ministerstva dopravy. Na to navazuje stádium územní přípravy, to je většinou proces zpracování dokumentace pro územní řízení. Opět je to fáze předprojektové přípravy. Hlavním milníkem tohoto stádia je potom vydání územního rozhodnutí, po případě územního souhlasu. A z hlediska schvalovacích procesů nastupují již interní procesy zajišťované správou železnic, interní schvalovací procesy. Z hlediska té projektové přípravy potom závěrečným stádiem je stádium číslo 3, což je již samotná projektová příprava, ve které se zpracovávají stupně DSP, dokumentace pro společné řízení, po případě prováděcí dokumentace. Opět milníkem je interní schvalovací proces prováděný již na správě železnic. Dochází případně k zpřesnění či k aktualizacím záměrů projektu. Tam potom se zase zpracovávají aktualizace buď studií nebo aktualizace záměrů projektu. A je to závěrečné stádium, při němž je projednána stavba k vydání stavebního povolení, po případě společného povolení. A je to fáze, která předchází samotné realizaci a zadání tendru na zhotovitele. V rámci realizace staveb pak sledujeme další 3 stádia. Stádium 4 je stádium po zadávacím řízení na realizaci. V tomto případě žádnou dokumentaci nezpracováváme, pouze ve vazbě na výsledky výběrového řízení upřesňujeme nákladovou složku a dochází k výsledné úpravě prováděcí dokumentace, která vzešla ze zadávacího řízení a případných dotazů. Stádium 5 je potom v rámci průběhu realizace, které zahrnuje zpracování 2 typů dokumentací, buď to u staveb, které zadáváme v režimu design and build, vyprojektuj a postav u nás s označením P plus R. Je to zpracování fáze projektových dokumentací v podstatě v rozsahu stádia DSP, po případě realizační dokumentace. A v tomto stádiu zpracováváme potom u staveb, které běží standardním způsobem v rámci realizace, je to potom dokumentace skutečného provedení stavby. Závěrečné stádium je potom po ukončení stavby a v tomto stádiu se opět i žádná projektová dokumentace nezpracovává. Je to jakési vyhodnocovací stádium celého procesu přípravy a realizace stavby, běží vyhodnocení podkladů z hlediska železniční geodézie, včetně konečného majetkového vypořádání stavby.
Opět pro lepší přehled si dovolím představit schéma, ve kterém jednotlivá stádia a ten proces v rámci celého průběhu projektové přípravy je naznačen. Ty stádia můžou v určitých fázích být v podstatě prohlnutá, ale z hlediska těch schvalovacích procesů jsou ty jejich v podstatě ty klíčové milníky pevně stanoveny. V současné době asi nelze nezmínit trend, kterým se i Správa železnic v tuto chvíli vydává nebo již v minulosti vydala. Je to digitalizace procesů, kde dochází zejména k rekodifikaci stavebního práva, k vytvoření geografického informačního systému a všem je jistě znám informační systém pro modelování staveb BIM, Building Information Management, což je nástroj, který již teď na prvních pilotních projektech máme již zaveden a v dalším vývoji s ním budeme postupně nebo jej budeme postupně zavádět pro všechny námi připravované stavby. Metoda BIM kromě samotných datových přenosů zahrnuje i procesy spojené s tvorbou, schvalováním a kontrolou modelu stavby a je to napříč jeho celým životním cyklem. Jak jsem ji říkal v úvodu, je to systém, který teď postupně na různých fázích připravovaných projektů se snažíme zavést. Sami se s tím učíme, ale v podstatě sledujeme ten trend jeho plného zavedení v roce 2022. Z hlediska vzorových zadávacích dokumentací nebo dokumentů, které předurčují ty jednotlivé stupně přípravy, v podstatě si dovolím říct, že máme standardizované jednotlivé procesy, které na základě vývoje jak nových trendů v projektové přípravě, popřípadě v legislativních postupech neustále obnovujeme, upravujeme a aktualizujeme. Ve všech stádiích přípravy se v podstatě jedná o standardizované zadávací dokumentace, které především odpovídají specifikům a potřebám Správy železnic a zahrnují kromě standardně smlouvy o dílo i specifikaci jednotlivých technických nebo zvláštních technických podmínek, jimiž předmět díla specifikujeme. U realizace potom u většiny zakázek v nadlimitním řízení již postupujeme plně podle smluvních podmínek FIDIC, jak jsem již tady zmiňoval, v procesu zavádění je proces BIM a počítáme s jeho plynulou aplikací a samozřejmě proces BIM, protokol, modely a další jeho specifika máme ambici využívat potom i v té části, která navazuje po realizační části, to je fáze vlastně provozu schopnosti, udržitelnosti projektu, revizí, oprav a tak dále. Z hlediska zase specifikace na následujícím schématu je naznačena těch postup nebo jednotlivé provazby z hlediska vzorových zadávacích dokumentací pro projektovou přípravu, včetně již standardizovaných postupů, které by se měly týkat zavádění metodiky BIM. Pouze pro možná rekapitulaci, protože předpokládám, že BIM je všem dobře znám. Pracujeme samozřejmě s BIM protokolem, s požadavky zadavatele pro režim BIM a s plánem realizace BIM.
A aktuálně pracujeme i na datovém standardu, který by měl podrobněji potom v rámci projektů vyčlenit jednotlivou specifikaci stavebních objektů a jejich základní informační a projekční části, se kterými samozřejmě potom jsme připraveni pracovat jak v té fázi realizační, tak i potom v té fázi následné údržbové. Aktuálně vedeme intenzivní diskuzi nad společným datovým prostředím. Naší ambicí je mít vlastní společné datové prostředí, které by opět odpovídalo nárokům a potřebám správy železnic. Tolik asi v shrnutí základních typů dokumentací a specifických postupů u projektových dokumentací v prostředí správy železnic. Budou-li k tomuto tématu v další části jakékoliv dotazy, tak jsem připraven je zodpovědět. Děkuji. Tak já děkuji moc panu řediteli Pajdarovi ze správy železnic a mám tady už několik dotazů, které bych si dovolil položit, aby se na ně mohl připravit a v rámci diskuze na ně odpověděl, pane řediteli. Tak první dotaz je hodně obecný. Správa železnic a FIDIKy. FIDIK. U jakých staveb předpokládáte využívání Yellow Book nebo Red Book a tak dále? A jestli plánujete teď v nějakém horizontu časovém nějaké takové veřejné zakázky? Čili to znamená Yellow, žlutá kniha nebo červená kniha příklady, které preferujete a proč. Potom otázka, která se týká BIMu, o kterém jste hovořil. Jestli byste mohl uvést, jestli správa železnic už má nějaké konkrétní projekty v BIMu od počátku. To znamená od záměru až do konce. A jak pracuje s BIMem v praxi, to znamená, v které fázi dává požadavky na BIM. To znamená, jestli jsou některé konkrétní projekty už od počátku v BIMu a které příkladmo. A potom tady mám podrobnější otázky, ty nám přišly mailem. Já bych si dovolil přečíst a kolegyně by vám je poslala ještě do chatu. Tak čtu, proč je nahlíženo na rozdíly, nesoulady mezi jednotlivými částmi, přílohami projektové dokumentace, zejména na rozdíly, nesoulady mezi VV a výkresovou částí jako na vadu projektu. Pokud dokumentace, jinak jako celek, všechny potřebné informace pro realizaci již obsahuje. Proč se na takové případy nenahlíží pouze jako na formální nedostatek projektové dokumentace? Proč nejsou u měřených kontraktů tolerovány odchylky od projektové dokumentace, jako tomu bylo v minulosti, v letech 2010 a dřívějších, kdy tyto odchylky do 10% nebyly považovány za vady? Potom je tam další otázka, která je spíše právní povahy. Ta je mířena na pana kolegu Vlka. Je možné u smluvních pokut zvat projektové dokumentace postupovat při jejich moderaci, respektive při narovnání o smluvní pokutě podle paragrafu 202 odstavce 3 zákona o zadávání veřejných zakázek, to znamená podstatná a nepodstatná změna smlouvy. Potom máme třetí otázku. Smlouvy na veřejné zakázky jsou uzavírané adhezním způsobem. Považuje správa železnic výčet smluvních pokut za vady projektových dokumentací a jejich procentuální výši společně s 15-letou dobou jejich promlčení z pohledu rozsahu plnění za přiměřené? A připustila by správa železnic odbornou diskuzi nad případnou úpravou rozsahu smluvních pokut? To znamená nějaké diskuze, nějaká jednání, setkání a tak dále. A potom je poslední otázka. Příkladný výčet vad projektových dokumentací obsahují obchodní podmínky jako příloha smlouvy o dílo. Znění obchodních podmínek se v průběhu roku i několikrát mění. Může správa železnic přistoupit na základě odborné diskuze ke sjednocení základních obchodních podmínek pro všechny typy projektových dokumentací? Tak to jsou otázky. Tady, jak je položena otázka připustit odbornou diskuzi, tak samozřejmě my jako dopravní sekce Pražské hospodářské komory a jako SIRDO bychom klidně samozřejmě byli připraveni připravit odbornou diskuzi a organizovat ji. Tak to je z naší strany nabídka. Takže tímto moc děkuji panu řediteli Pajdarovi a dovolil bych si nyní předat slovo panu magistru Janu Vlkovi, vedoucímu advokátovi z advokátní kanceláře Císař Češka Smutný, který bude hovořit o právních aspektech vad projektových dokumentací a jejich významu ve veřejných zakázkách. Tak pane magistře, máte slovo. Dobrý den, děkuji za slovo. Nejprve mi dovolte, abych poděkoval za uspořádání tohoto webináře a pozvání naší advokátní kanceláře mezi přednášející. Mým tématem
jsou právní aspekty VAT a jejich význam ve veřejných zakázkách. Zahajuji svoje slovo. Prvním větším blokem mého příspěvku jsou právní aspekty VAT projektové dokumentace, především optikou občanského zákoníku. Druhá část mého příspěvku se bude týkat oblasti veřejných zakázek. Projektová dokumentace je dílem zpracovávaný na základě smlouvy o dílo. Zhotovitel projektové dokumentace má povinnost provést projektovou dokumentaci bez VAT. VATou je, pokud projektová dokumentace neodpovídá smlouvě, případně nemá-li výměněné nebo obvyklé vlastnosti, nebo ji nelze použít podle účelu sjednaného ve smlouvě. Lze proto doporučit, aby smluvní strany, případně objednatel, pokud připravuje návrh smlouvy pro účely veřejné zakázky, sám dostatečně věnoval pozornost vymezení požadavků na projektovou dokumentaci tak, aby následně bylo možné jasně říci, co vadou je a co vadou není. Standardně se ve smlouvách uvádí a i to tak je děláno, požadavek na úplnost a bezvadnost projektové dokumentace, požadavek na její souhlas s právními předpisy a případně interními pravidly objednatele. Typickými vadami, se kterými se setkáváme, ať již naší praxi, anebo máme o nich povědomí ze studia odborné literatury, jsou například rozpor mezi výkresovou částí projektové dokumentace a výkresem výměr. Jedná se například o skutečnost, kdy určitá část projektové dokumentace není obsažena výkazu výměr. Dále vadou projektové dokumentace je, pokud zhotovitel opomene zapracovat do projektové dokumentace určitou část stavby. Vadou také projektové dokumentace je nedostatečné provedení průzkumných či měřících prací. Jedná se například o hydrogeologický nebo geotechnický průzkum. Další typickou vadou projektové dokumentace je, pokud není v souladu s právními předpisy, konkrétně se může jednat o vyhlášku o dokumentaci staveb nebo vyhlášku o stanovení rozsahu dokumentace veřejné zakázky na stavební práce. Důsledky VAT projektové dokumentace jsou různé. Může mít vada projektové dokumentace fatální následek ten, že stavbu podle ní nelze dokončit. Méně závažné vady to jsou, že stavba nezahrnuje veškeré investorem očekávané součásti, případně stavba vykazuje jiné vady s vlivem na technické řešení stavby. Důsledky VAT, na které i trochu klademe důraz v tomto příspěvku, jsou vady, v jejich důsledku vznikají více práce nebo případně více náklady na straně objednatele. Jedná se o činnosti, které musí být provedeny nad rámec původní projektové dokumentace. A důsledkem VAT může být také to, pokud ve výkazu výměr nejsou obsaženy veškeré činnosti, které by v něm měly být uvedeny, tak může vzniknout spor mezi objednatelem a zhotovitelem stavby o to, kdo má nést náklady na provedení těchto chybějících činností. Je-li projektová dokumentace vadná, zakládá tato skutečnost práva zvat objednatele. Občanský zákoník neobsahuje samostatnou úpravu práv zvat, odkazuje na práva zvat kupní smlouvy. Ty práva zvat jsou odstranění vady, přiměřená sleva z ceny díla, případně oprávnění odstoupit od smlouvy. Pro úplnost je třeba uvést, že právo zvatného plnění nevylučuje právo na náhradu škody. Co se týče uplatnění práva zvat, tak občanský zákoník ve vztahu projektové dokumentaci obsahuje zvláštní ustanovení, a to v ustanovení paragrafu 2629, ve kterém zakotvuje pětiletou lhůtu pro uplatnění práva zvat. Panují pochybnosti ohledně počátku té pětileté lhůty pro uplatnění VAT. Z toho důvodu se jako vhodné ve smlouvě tuto otázku samostatně upravit. Vadná projektová dokumentace znamená nejen vadu samotné projektové dokumentace, ale může mít potom, nebo standardně i má vliv na samotnou realizaci stavby a v důsledku
vady projektové dokumentace mohou vzniknout podstatně významnější vady stavby či škod na stavbě. Z hlediska objednatele proto podstatná otázka odpovědnosti za vady stavby způsobené vadou projektové dokumentace. Projektová dokumentace se považuje za příkaz objednatele k provádění díla ve smyslu občanského zákoníku, konkrétně ustanovení paragrafu 2592. Zhotovitel má povinnost projektovou dokumentaci přezkoumat a zjistí-li nedostatky v projektové dokumentaci, tak by měl na tyto nedostatky objednatele upozornit. Pokud objednatel nadále trvá na provádění díla podle původní projektové dokumentace, má to za následek ten, že zhotovitel stavby v případě, že následně realizovaná stavba má vady v důsledku skutečností, na které objednatel upozornil, tak za tyto vady neodpovídá. Současně občanský zákoník upravuje zvláštní pravidla ohledně vad stavby jako díla, kde rozšiřuje odpovědnost za vady stavby i na zpracovatele projektové dokumentace. Jedná se konkrétně o ustanovení 2630, dle kterého spolu se zhotovitelem stavby za vady stavby odpovídá i zhotovitel stavební dokumentace. Této odpovědnosti se ovšem zhotovitel může zbavit, prokáže-li, že vadu stavby nezpůsobila chyba ve stavební dokumentaci. Obdobně se může odpovědnosti za vady stavby zbavit i zhotovitel stavby, prokáže-li, že vadu stavby způsobila jen chyba ve stavební dokumentaci. To ovšem neplatí, pokud se jedná o chybu, kterou on mohl odhalit a měl ji objednateli oznámit. Výše uvedená pravidla vyplývají z občanského zákoníku. Smluvní strany standardně si tyto otázky upravují samostatně. Například lze sjednat, pokud se liší autor projektové dokumentace od zhotovitele stavby, lze sjednat povinnost zhotovitele přezkoumat projektovou dokumentaci a zaručit se za její správnost. V takovém případě vždy odpovídá zhotovitel stavby za správnost projektové dokumentace a v zásadě se tím té rozložení odpovědnosti odpovídá design and build projektům. Lze rovněž uvažovat o částečné odpovědnosti zhotovitele projektové dokumentace za více náklady na realizaci stavby způsobené vadou projektové dokumentace. Toto by bylo vše k bloku, který se týká práva povinností zhotovitele a objednatele vyplývajících z občanského zákoníku. Nyní kratší blok bych věnoval právům a povinnostem vyplývajícím z pravidel zadávání veřejných zakázek. Existuje-li vada projektové dokumentace a tato vada není odhalena předtím, než je uzavřena smlouva na realizaci stavby, tak smluvní strany následně standardně poté, co tuto vadu zjistí, tak mohou uzavřít dodatek ke smlouvě, na základě kterého je stavba realizovaná, a tuto vadu napravit. Je-li objednatelem zadavatel a byla-li smlouva na realizaci stavby zadána v zadávacím řízení, nejsou strany smlouvy oprávněné libovolně měnit smlouvu, ale jsou podstatně omezeny ustanovením paragrafu 222 zákona o zadávání veřejných zakázek, který zakazuje podstatnou změnu závazku s tím, že definuje v ustanovení citovaného ustanovení změny, které jsou povolené. V případě staveb se standardně nebo lze použít v zásadě tři povolené změny. První změnou tak to je takzvaná změna de minimis podle odstavce 4 paragrafu 222. Jedná se o změnu, která nemění celkovou povahu veřejné zakázky a je omezena hodnotou. Její hodnota musí být nižší než finanční limit pro nadlimitní veřejnou zakázku na stavební práce, což je 137 366 000 korun, a nesmí ani převyšovat 15% původní hodnoty závazku. Úřad pro ochranu hospodářské soutěže ve své praxi rozhodovací upozorňuje na to, že je třeba dodržet
původní druh a účel stavby, tím se právě míní ta celková povaha veřejné zakázky. Další dvě ustanovení, které se standardně používají při změnách stavby v důsledku VAT projektové dokumentace, tak to jsou ustanovení odstavce 5 a odstavce 6 paragrafu 222 zákona o zadávání veřejných zakázek. Odstavec 5 umožňuje provést dodatečné stavební práce, když jsou nezbytné dokončení díla a není-li možná změna dodavatele. Tady bych opět upozornil na rozhodovací praxi úřadu, dle které je možné podle tohoto ustanovení postupovat, pokud byla vada projektové dokumentace zjištěna až po podpisu smlouvy. Úřad tímto v podstatě tlačí zadavatele do toho, aby pokud si uvědomí nějakou vadu projektové dokumentace ještě předtím, než byla uzavřena smlouva, aby tuto vadu napravili ještě v zadávacím řízení na při výběru zhotovitele stavby. Dalším ustanovením, kterému bych se věnoval, tak to je paragraf 222 odstavec 6, který umožňuje provést změnu, jejíž potřeba vznikla v důsledku nepřijatelných okolností. Zde je potřeba se zamyslet nad dvěma otázkami. Za prvé otázkou nepřijatelnosti a to zda lze zadavateli přičítat vadu projektové dokumentace, ačkoliv třeba nemá odbornou způsobilost na to, aby tuto vadu sám odhalil. Na to odpovídá úřad ve svém rozhodnutí, ve svých rozhodnutích tak, že nelze požadovat po zadavateli, pokud nemá odbornou způsobilost, aby takové vady odhalil. A taková vada je skutečně nepředvídatelná a opravňuje zadavatele k postupu podle citovaného ustanovení. Druhou otázkou, obdobně jako u odstavce 5, je, kdy na tuto vadu může zadavatel přijít, respektive pokud na ní přijde ještě před podpisem smlouvy se zhotovitelem stavby, jestli je možné na jejím základě tu změnu podle paragrafu 222 odstavec 6 provést. Úřad tomu říká, že ta nepředvídatelnost se posuzuje k okamžiku uzavření původní smlouvy. Tudíž postup podle paragrafu 222 odstavec 6 je možný akorát v případě, že ta vada je zjištěna následně, tedy po podpisu, po uzavření smlouvy se zhotovitelem stavby. Tímto je můj příspěvek u konce. Rád odpovím na jakékoliv dotazy, ať již přímo na tomto webináři, nebo případně se na mě můžete obracet i na uvedeném e-mailu. Děkuji za pozornost. Tak já děkuji panu magistru Vlkovi za právní aspekty a projektových dokumentací a jejich význam ve veřejných zakázkách. Určitě těch otázek je tady řada. Mimo jiné se týká takových nejtypičtějších chyb a vad, které v praxi se řeší. A jak se řeší, jak je to k uplatňování náhrad škod, v případě smluvních pokut. Ono to z části je provázáno s těmi dotazy, které jsem již tady řekl v minulé části. Tak a nyní bych si dovolil předat slovo zástupcům ředitelství silnic a dálnic. A už tady máme pana ředitele Kůrku, tak já bych si mu dovolil předat slovo, aby zahájil blok za ředitelství silnic a dálnic. A na to naváže potom paní doktorka Špačková. Pane řediteli Kůrko, máte úvodní slovo, prvních pár věc za pana ředitele Mátla, který se omluvil. Dobrý den. Já teda bych na tomhle místě chtěl omluvit pana generálního ředitele, který má jiný neodkladní povinnosti. Když se webináře chtěl zúčastnit, tak bohužel není úplně pánem svýho času a ne vždy se mu podaří být všude tam, kde by být měl. Co se týče projektové přípravy staveb na ředitelství silnic a dálnic, tak ředitelství silnic a dálnic pro tento rok, rok 2021, hospodaří s rozpočtem 61,5 miliardy korun, což je rekordní rozpočet. I do projektové přípravy jde opravdu velká částka, která by měla dosahovat až 2,7 miliardy korun. V České republice je velmi složitá legislativa, co se týče přípravy liniových staveb. O této problematice pohovoří paní doktorka Špačková. Co se týče projektů vlastních, tak vlastně projekt silnice nebo dálnice je velmi komplexní dílo. Ono se to nikdy nezdá, ale opravdu na tom projektu spolupracuje obrovské množství specialistů z různých profesí a celý tohleto skoordinovat je mnohdy opravdu velmi složitá disciplína. S tím, že bohužel ne vždy se podaří
podchytit úplně všechny aspekty toho místního území, to znamená správně vyhodnotit všechny průzkumy, podklady a právě skoordinovat všechny ty projektanty od elektriky přes silnice, mosty, odvodnění, geologii, geodézy a spoustu dalších profesí, na které jsem určitě zapomněl. A právě z toho, že se nevždy všechno v té projektové přípravě podaří, tak z toho potom pramení chyby v projektové dokumentaci a následně variace v realizaci, o kterých po mně teda pohovoří pan ředitel úseku kontroly kvality staveb, pan inženýr Hlavatý. ŘSD se samozřejmě snaží ten obor posouvat dál na základě opakující se vad v těch projektových dokumentací, tak který ty vady jsou především pramení ze zakládání, co se týče geologických poměrů na tom staveništi, že nejsou třeba tím projektantem úplně dokonale vyhodnocený, nebo že se s tou vrtačkou nedostaneme úplně do všech míst, aby jsme tu geologii dokonale zjistili. Tak já bych nyní předal slovo panu inženýru Jiřímu Hlavatému, řediteli úseku kontroly kvality staveb, ředitelství silnic a dálnic, který bude hovořit na téma chyby a nedostatky zadávací dokumentací staveb. Pane řediteli, máte slovo. Dobrý den, vážené dámy a pánové. Jsem rád, že mám možnost vystoupit tady na tom webináři před vámi a pustím vám teď aktuálně prezentaci svou, kterou jsem si pro vás připravil. Já jsem si připravil prezentaci pro vás na téma vady a nedostatky v zadávacích dokumentacích staveb a v podstatě budu navazovat na mé kolegy, kteří tady budou před vámi vystupovat. Ta moje prezentace se skládá z tří základních částí, které v té první se podíváme na projektování a mostů a zadávacích dokumentací pro mosty, dále vzorovým ZTKP a opakujícím se vadám ze našich staveb, tak abychom se jim pokusili v těch zadávacích dokumentacích právě vyvarovat. Rovnou se podívejme na to projektování mostů a tu danou problematiku, kterou to skýtá. U těch mostů se bavíme o tom, že je to inženýrská stavba, konstrukce, kterou je třeba vhodně navrhnout a nejenom navrhnout vhodně, ale zároveň ji ověřit statickým výpočtem, tak, aby byla s dostatečnou bezpečností po dobu vlastně své životnosti a provozu výhodná. Most musí být hospodárný a jednoznačně staticky daný a určitý. My právě pro tady tuto problematiku jsme, abychom se vyvarovali těm problémům, s kterými jsme se potkávali u konstrukcí, které jsou, řekněme, netypického tvaru nebo netypického řešení, tak jsme vydali katalog mostů, který teda nepřímo úplně se dostává až do zadávací dokumentace, ale dostává se do zadávací dokumentace na projektové práce, na přípravu teda ve stupni studie a dokumentace pro územní rozhodnutí. Nicméně tady toto rozhodnutí nebo tento návrh se pak dostává až do těch zadávacích dokumentací, kde je nutné, aby následně ten projektant to rozpracoval do té zadávací dokumentace, ty konkrétní mosty. Proto vnímáme jako tento bod jako velice důležitý v právě přípravě projektových dokumentací na konkrétní mosty na těch našich stavbách. Já jsem jenom připravil pár slajdů, abyste měli představu, jak ten katalog vypadá. Je to opravdu jednoduchá věc, která vlastně skýtá tady ten základní rozsah, který vidíte na pravé straně. Základní rozsah, které chceme, aby typicky byly používány, pokud se nejedná o nějaké atypické řešení, což samozřejmě na každé stavbě může vzniknout. Máme tam od jednoduchých mostů podle určitého rozpětí až po mosty jakoby méně typické, až po nějaké klemby, biokoridory. V roce 2020 jsme ho právě aktualizovali a doplňovali jsme třeba i mosty s přímo pojížděnou mostovkou, ke kterým bylo vydáno TPčko na ministerstvu dopravy, tak jsme je tam zapracovali. Já bych jenom ukázal na druhém slajdu, jak to vypadá uvnitř v tom katalogu. Tady vidíte na levé straně je vždycky nějaký základní obrázek té dané konstrukce a popsaná jeho charakteristika,
použití, základní nějaké parametry. Třeba konkrétně bych zmínil tady tu tloušťku té nosné konstrukce, která se pro to dané rozpětí, pro který ten most je určený, pohybuje v rozsahu nějakém. Konkrétně tady u tohoto případu se jedná o 0,4 až 0,8 metru. To jenom zmiňuji tady konkrétně u toho mostu z toho důvodu, protože dál v té prezentaci se budu věnovat právě problematice návrhu té nosné konstrukce. Dále v tom katalogu vždy na druhé stránce je vidět nějaké schéma, jak ten most vypadá, jak by měl být do té dokumentace rozpracován. Proti tomu katalogu, který jsme měli v minulosti, jsme vypustili ty konkrétní detaily, protože ty detaily se rozpracovávají až v té, řekněme, zadávací dokumentaci, případně realizační dokumentaci, a proto ten katalog jsme postavili do úrovně právě DUR, kdy se rozhoduje o tom typu té konstrukce. Takže proto už ty detaily není potřeba tady jakoby vykreslovat, a máme je ve vzorových řezech a vzorových detailech v rámci předpisů, které máme schválené. A pojďme se vrátit zpátky k tomu návrhu, účelnému návrhu statické výhodné konstrukce, která by právě měla vycházet aktuálně z těch návrhů v té dokumentaci pro územní rozhodnutí z toho katalogu. A tady konkrétně vidíte obrázek atypické konstrukce, která je sice velice, velice zajímavá, nicméně z pohledu údržby tam od prvního pohledu vidíte, že budou určitá úskalí, s kterýma se po dobu životnosti bude bojovat nebo se zabývat, a může to do budoucna navyšovat náklady na právě údržbu toho mostu. Já bych se zaměřil spíš to, co jsem zmiňoval, konkrétně k návrhu nosné konstrukce, a to konkrétně z jednoho příkladu, který se nám stal na stavbách, tak bych to chtěl trošičku tady zdůraznit. Často se nám stává, že se navrhuje deska plná masivní předpjatá, což je i řešení, které v katalogu samozřejmě zmíněné máme, a myslím si, že je i správné, ale občas se nám na stavě dostává plná železobetonová deska, která má nějaká úskalí. Zvlášť v okamžiku, kdy se spojí ještě s velkou šikmostí, a se které pak vychází v podstatě nějaké kroucení v těch ostrých hrozích té mostovce nebo v té nosné konstrukci toho budoucího mostu. Tady v tomto případě je důležité pracovat s programem, který jednoznačně stanoví vlastně ty napěťové vztahy v té dané konstrukci, a to převážně závisí na právě modulu pružnosti a pevnosti, který je stanovený v tom výpočtu, který samozřejmě může vycházet jak ze zkušeností, tak toho projektanta, tak z parametrů, které jsou stanoveny normou. V případě toho výpočtu se obvykle teda postupuje podle těch zkušeností, jak jsem zmínil, nebo podle normy. Nicméně, ale chtěl bych zmínit, že právě v konkrétním případě, který se nám stal, který jsme řešili, tak ten výpočet byl přesně podle normy, a byly dosazeny hodnoty modulu pružnosti, které vycházely právě z té normou stanovené. Nicméně, když se podíváme dál v tom, co se nám teda stalo. V případě toho výpočtu byl použit normová hodnota modulu pružnosti 33 GPa a pro tu konstrukci. Tento parametr té pružnosti nebo modulu pružnosti té nosné konstrukce má zásadní vliv na její následné deformace, to znamená pruhy té konstrukce. Byl zvolen hodnota 33 GPa. Nicméně toto je hodnota, která je střední hodnota pro modul vlastně pevnosti betonu 3DC3037. Nicméně modul pružnosti 3037 by musel být pro tu konstrukci zvolen beton až C5060. Nicméně i s tím sníženým modulem pružnosti ten výpočet podle té normy byl v pořádku. Ale pojďme se podívat dál, co se stalo. Tak tady vidíte konkrétně obrázky té dané konstrukce. Vidíte, jak se vidíte na něm jednoznačně trhliny. V
případě tady toho dosazeného modulu podle normy došlo právě k tomu, že ve fyzický modul, který byl následně naměřen na tom betonu, i když byla splněna pevnostní třída a všechny parametry, které ten beton měl splňovat, tak ten modul pružnosti byl nižší. Toto je dáno tím, že ten modul pružnosti u těch dnes vyráběných betonů je nižší, a to z toho důvodu, protože se požadují vysoké rychlosti náběhu pevnosti, tak aby se dala v podstatě, aby se zkrátil čas realizace těch mostů. A tím pádem, pokud mám vyšší náběh pevnosti toho betonu, snižuje se mi právě bohužel ta pružnost toho betonu. A v okamžiku, kdy se mi sníží pružnost, tak se mi zvyšuje riziko právě těm dodatečným deformacím nebo deformacím té nosné konstrukce po její realizaci, a tady v tomto případě se to konkrétně stalo. Ten průhyb ve finále byl dvojnásobný proti tomu, co byl počten, tak jak jsme si dříve řekli, podle právě toho modulu pružnosti dosazeného dle normy. A samozřejmě tím pádem vznikly tyto trhliny, šikmé trhliny, které jsme museli dále řešit. Nicméně naštěstí ty trhliny nebyly v takového rozsahu, že by se prokreslily až po výstužte nosné konstrukce, což by znamenalo, že by musela být konstrukce realizovaná znovu. Tady v tomto případě to tak nebylo. Bylo to ověřeno, jak vidíte na obrázku vpravo, provedenými vývrty, kde jsme kontrolovali hloubku těch trhlin. A naštěstí ty trhliny byly, když to řeknu, téměř povrchové. A provedla se následná, to vidíte tady na tom obrázku, taky sanace, tak aby se do těch trhlin nedostávala vlhkost a nedocházelo k dalším problémům. Co se týče té deformace, která tam na tom mostě vznikla, byla dvojnásobná, ale aktuálně ten most je stabilní, k dalšímu průhybu nedochází, a akorát teda bohužel se musela upravit nahoře vozovka, a to z toho důvodu, že ten průhyb byl takový, že ta deformace byla vidět i na vozovce na tom mostě, takže tam se muselo provést reprofilace vozovky. Tak, to je jenom k tomu, takže za nás určitě se této variantě nepředpjaté nosné konstrukce vyhýbat, pokud je to možné. Tady v tomto konkrétním případě to bylo i spojeno s tím nevhodným návrhem už od začátku, protože bylo nutné provést tu nosnou konstrukci v minimální tloušťce, a to z toho důvodu, aby byl dodržený podjezdný profil pod tím mostem, pod tou dálnicí na místní komunikaci, kterou vlastně křižuje ta dálnice, a ten most převádí tu dálnici nad ní. Takže tady se spojilo v podstatě dva problémy, a to je problém výpočtu z pohledu normových hodnot, které nesplňovaly, nebyly totožné s tím betonem, který byl na tu realizaci použit, i když splňoval všechny podmínky zadání ten beton, ale a zároveň byl tlak na to, aby tloušťka od desky byla minimální, to znamená, i ten projektant musel právě pracovat s nějakou hraniční tloušťkou té nosné desky, tak toho mostu, nosné konstrukce, tak aby tu dopravu pod tím mostem pod něj dostal. Tak to je k tomu konkrétnímu případu, a teď bych se posunul dál do toho dalšího bodu, který jsem si pro vás připravil, a to je vzorová technická dokumentace, jinak známo samozřejmě pod zkratkou ZTKP. Tady toto je to část každé zadávací dokumentace naší, jsou rozdílné ty ZTKP pro každou stavbu. My aktuálně máme vypracované vzorové ZTKP, což v minulosti nebylo, a myslím si, že to přineslo hodně pozitiva do sjednocení právě těch zvláštních podmínek na všechny ty stavby a přístup potom těch projektantů k těm našim stavbám, který se dostává až do té realizace. Je třeba říct, že vzorová technická specifikace dokumentaci, která je, nebo ty zvláštní podmínky, jsou součástí každého zadání každé stavby,
a jsou závazné. My máme vypracované vzorové varianty dvě dneska, jak pro červenou knihu, tak pro zelenou knihu, to znamená pro obchodní podmínky podle Greenbooku a Redbooku. Ta vzorová technická specifikace se skládá ze tří základních částí, to znamená, ta první část jsou technické kvalitativní podmínky staveb pozemních komunikací, jinak znáte je TKP, které najdete na stránkách PJPK a jsou to ministerstvem dopravy vydávané technické podmínky pro ty pozemní komunikace. Další jsou ty zvláštní technické podmínky, které rozpracovávají ty technické kvalitativní podmínky do větší podrobnosti, a to v případě právě aktualizaci ČSE norem, evropských norem a dalších požadavků, které tyto TKP buď zpřísňují a nebo aktualizují. To znamená, v okamžiku, kdy já mám třeba TKP z roku někdy 2012 a v letech 13-14 došlo ke změně normy, která v těch TKP je, tak ty zvláštní technické podmínky právě upravují nebo zpřesňují ty TKP a v podstatě je jak kdyby aktualizují. Tyto podmínky, které máme v těch ZTKP, tak my v rámci revizí předpisu ministerstva dopravy, které vlastně v rámci koordinačního centra pro aktualizaci těchto předpisů, tak je poskytujeme vždycky té technické redakční radě a potom se zapracovávají do těch revizí TKP. To znamená, to, co je ve zvláštních technických kvalitativních podmínkách v té části 2, se při aktualizaci té první části v rámci předpisu ministerstva dopravy zapracovávají. Nicméně ta reakce není taková, jakou bychom potřebovali, z toho důvodu my musíme ty ZTKP vydávat tak, abychom měli zadávací dokumentace aktuální, a je důležité, aby tu aktuálnost ti projektanti do těch dokumentací zapracovali. Pojďme se podívat na to trošičku podrobněji. Nebudu zacházet do konkrétních článků, ale jenom abyste měli představu, jak se s nimi pracuje. Takže ty technické a kvalitativní podmínky je třeba tu první část vždy zaktualizovat. To znamená, v okamžiku, kdy projektant ty ZTKP zpracovává pro konkrétní stavbu, musí zaktualizovat tu první část. To znamená, musí tam být uvedeny k tomu zpracování toho projektu ty aktuální TKP, které jsou platné a jsou právě vyvěšeny na stránkách PJPK. Tak další věc, která je tak důležitá, tak ta část toho těch zvláštních technických podmínek se musí vždy, můžou se vždy upravovat, a to v závislosti na konkrétní stavbě. A vždy musí být jakoby aktuální ten text. To jsou takové základní podmínky asi. Já bych spíš ještě, co se týče těch ZTKP, chtěl říct to, že tady vidíte vpravo obrázek, pak ještě myslím, mám jeden v náhledu, kde vidíte, že je označená zelená část. Ten zelený text je třeba právě upravit pro tu konkrétní stavbu. A ty texty, které jsou pak, co už uvidíte na dalším snímku, které jsou černé, tak ty zůstávají a jsou neměnné pro všechny stavby, čili jsou, řekněme, univerzální ke každé stavbě. Co se týče těch zelených částí, ty zelené části popisují právě různé konstrukční typy těch dokumentací. A když vezmu třeba si teďka vozovky, tak vozovku můžeme mít na stavbě asfaltovou nebo s asfaltovým krytem, anebo s cementobetonovým krytem. V případě toho, že mám stavbu, kde je pouze asfaltové vozovky, asfaltový kryt, tak tu část pro ten cementobetonový kryt, tak je tady vidět přímo na tom obrázku, tak i z těch ZTKP vypouštím, protože není ta technologie na té stavbě použita. Tak a to jsme si už řekli, že pro každou stavbu je třeba to zpracovávat individuálně. Tady je, jak jsem zmiňoval, ještě náhled toho, jak to vypadá, takže tady vidíte, že ta základní část je neměnná, a pak tady jsou právě ty technologické části, které se upravují podle té konkrétní stavby.
Já jenom teď bych tady vypíchnul asi poslední nějaké body, které se v aktuálních vzorových TKP měnily, případně se vypouštěly, protože se zapracovávaly. Tady bych možná zmínil teď aktuálně, co v minulém roce, koncem roku vyšlo nově, tak je TKP 30, tak teď aktuálně už v těch vzorových TKP byla ta část vypuštěna a teď v aktuálních, které jsme vydávali před pár dny, tak tam už není. Dále TP 114 možná zdůraznit v rámci změny, která byla vydána, ten dodatek číslo 3, bylo změněno, že ve středním dělicím pásu budou použity svodidla se zádržností H3, což původně nebylo, bylo H2, takže tento dodatek byl do toho ZTKP. Než byl vydán, tak jsme ho na krátkou dobu zapracovali do ZTKP, teď aktuálně už je ten dodatek vydán a je zapracován v těch nových vzorových ZTKP pouze v té první části, kde se na něj odkazuje. TKP 19b, sjednocení, co se týče protikorozní ochrany, pořád diskutované téma a v podstatě nesoulad s tím TKP 14, který tam byl, taky jsme upravovali. No a další body, které v těch ZTKP se průběžně mění, my je vydáváme pravidelně, nejčastěji jednou ročně, kdy probíhá nějaká aktualizace. Snažíme se to dělat právě v období tak, aby to navazovalo na ty soutěže, které vypisujeme a v těch zadávacích dokumentacích, které jdou do soutěže, aby byly aktuální. Tak, tím bych asi ukončil tu druhou skupinu těch vzorových ZTKP a samotných ZTKP a práci s nimi. A chtěl bych se podívat teda na poslední můj bod, který jsem si pro vás připravil, a to jsou konkrétní problémy, které jak v dokumentacích, tak v realizacích se nám objevují. A jenom bych to v krátkosti ještě proběhl. A co se týče těch opakujících vad a neshod, tak je to obrázek, který už jsem ukazoval víckrát i u nás interně. Si ho pravidelně opakujeme. A je to konkrétně, zase vrátím trošku k těm mostům. Tady vidíte návrh právě opěry mostu a u něho vidíte, jak byl provedený geotechnický průzkum, geologický. A vidíte, že hloubka toho geologického průzkumu je do úrovně teda ještě významně nad ukončení budoucích vypočtených pilot té opěry. No a ten problém je v tom, že zatím máme ukončenou pilotu v nějaké hloubce, která je větší, než máme udělaný geologický průzkum. No a tím pádem my nevíme, do čeho vlastně ta pilota je kotvená. Samozřejmě, že u těch pilot počítáme i s nějakým plášťovým třením, ale je důležité, aby nedocházelo pak následnému sedání té opěry v době právě používání toho mostu a životnosti toho mostu. Tak je důležité, aby jsme měli jistotu, že právě toto založení toho mostu je to nejdůležitější a bude spolehlivě fungovat. Tím pádem by ten geologický průzkum měl být až pod úroveň té samotné budoucí piloty. Pokud tento podklad pro projektování ten projektant nemá, tak je nutné, aby tam byl navržen doplnění doplňkového průzkumu, který ověří, že ty piloty opravdu v té délce budou ukotveny materiálu, který bude únosný a stabilní. Takže toto je takový nešvar, s kterým se potkáváme neustále a proto bych rád, abychom se tomu vyvarovali a nemuseli řešit potom nějaká dodatečná opatření, které nejsou úplně jednak jednoduché a jednak i finančně jsou dosti náročné. Provádějí se potom nějaké mikropiloty v té oblasti právě horní části té opěry, případně se provádí injektáž do oblasti těch pilot, tak aby bylo zajištěno plášťové tření, protože právě to podloží tady v patě té piloty únosné není. Dalším, co jsem si ještě tady připravil, s čím jsme se v poslední době setkávali a nejednou, tak je problematika vzorových listů, vzorových detailů, o kterých jsme si říkali už té úvodní části k těm mostům. Tady vidíte v podstatě obrázek, jak by měl vzorový detail konkrétní být. Je to nějaký přechod mezi
mezi rubem opěr, to znamená, když máte dva mosty třeba vedle sebe, tak mezi něma je spára, která je nutná ze zadu zaizolovat, ale zaizolovat tak, aby ty samotné opěry těch dvou mostů, které jsou na sebe přiléhají, aby pracovaly a ta izolace nebyla poškozená do budoucna. Tady konkrétně vidíte obrázky z realizace, kdy ten detail v podstatě nebyl v té dokumentaci vykreslen a nebyl v podstatě popsán, jak by měl být realizován, i když byl odkaz v té dokumentaci na ten vzorový list. No ale realizace dopadla, jak vidíte na obrázku nahoře, kdy vidíte, že ten, když se pláte na tu skladbu, tohle je izolace rubu té opěry, pak na to přijde tady takový pásek, který přenáší právě ty deformace, kluzný, nejčastěji hliníkový pásek. A na to pak jsou dvě vrstvy izolace, která je menší a pak větší, která to překrývá celé. Jenomže jak se podíváte, tak to je přesně naopak. To znamená, že tento pásek nebo není dodržená vlastně ta šířka toho horního půl metru, protože bychom pak tady viděli v podstatě tu záplatu přes celé. To znamená, tato část měla být na tom pásku a ta, která je na spodu, měla být nahoře. To znamená, ten detail je úplně udělaný špatně a tím pádem ta funkčnost do budoucna není zaručená a ještě dokonce nedostalo se na to, aby vůbec ten vršek byl dobře napojen. Takže to je problematika tady takového nějakého detailu a hlavně používání těch vzorových listů. Tady máte konkrétně odkaz, o který se jednalo. Ty vzorové listy pro ty mosty jsou zpracované, jsou aktualizované před nedávnou dobou, takže si myslím, že by měly být bez problémů funkční a měly by se používat. Dál velká diskuze, která pořád nás trápí, jsou gabionové konstrukce. I když teď konečně nám vyšly TKP 30, teda koncem minulého roku, jak jsem je zmiňoval už v tom předešlém slajdu, tak se do toho vneslo trošičku nějakého novějšího pohledu na realizaci těch konstrukcí, ale pořád nám chybí předpis pro samotné projektování těchto konstrukcí nebo těchto typů konstrukcí. A na stavbách se nám celkem hojně vyskytují. My teď aktuálně na tom konkrétním předpisu pracujeme. Chtěli bychom nějakou metodiku vydat, aspoň interní, protože nám opravdu chybí a určitě jste v minulosti nedávné viděli, že i na některých stavbách se nám staly nepříjemné situace, kdy došlo třeba, neříkám statické, ale u těch obkladových dokonce k nějakému zhroucení a na což je tato konstrukce náchylná, pokud se podcení jejich realizace a projekt. Tady konkrétně mám vypíchnuté problémy, které se netýkají až úplně toho návrhu, ale týkají se spíš nesplnění těch podmínek, které jsou důležité. Důležité pro tyto konstrukce je použití samotného kamene. Musí to být kamen pro vodní stavby, protože ta stavba je dělána jako drenážní, to znamená, ona tu vlhkost nebo ten zářez, který to zachycuje a stabilizuje tato konstrukce, tak právě odvádí tu vodu do těch odvodňovacích žlábků, které se realizují buď za tu konstrukci, anebo před. To znamená, je propustná, ta voda protéká, proto musí být použit kámen pro vodní stavby. A to z toho důvodu, že pokud se tam dostává voda, může docházet právě erozím a rozpadu toho kameniva, což se nám často dělo v minulosti. Musím říct, že v posledních letech se nám to dává nebo daří celkem hlídat, ale nicméně i tak se nám povedlo teda v některých případech neuhlídat úplně celkově tu realizaci a občas se nějaký ten kámen, který není vhodný, tam vyskytnul. Což podle těch nových TKP 30 už by nemělo docházet. Tady vidíte už na tom horním obrázku právě v té zadní části, jak dochází už tomu boulení a to jsme v době, kdy ještě ta konstrukce zezadu není zatížená. To znamená, už tady došlo nejenom k použití jenom nevhodného kamene, ale zároveň nebyl dostatečně ten koš vyplněn, vyskládán, což původní TKP právě
psali, že stačilo nebo stanovovali vyskládání pouze čelní plochy a boční. My už máme v těch nových TKP, které jsou aktuálně platné, se musí vyskládávat celý obvod a vnitře vyplňovat po vrstvách, tak aby právě tady k tomu dostatečnému a přesnému vyplnění toho těch košů došlo a nedocházelo tady k těm deformacím. Pokud tam ty deformace vzniknou, tak vidíte obrázek druhý, kdy dochází vlastně praskání těch svarových spojů na těch koších a následného vyboulení. V okamžiku, kdy je použit zase nevhodný kámen na mezivrstvy, dostává se do něj bláto, no a tím pádem dochází zase k nějakému vyplachu toho bláta a těch nečistot a tím pádem dosedání těch košů a dalším deformacím. Takže to je další velká problematika. No a v poslední době jsme se potkali s jedním případem, kdy byl použit materiál původně ze stavby jako zásyp těch gabionových košů, no ale ten musel být vlastně odebrán a zrealizován znovu ten zásyp, protože se zjistilo, že ten materiál je namrzavý. No a tím pádem okamžiku, když je namrzavý, je tam velké množství jemných částic, tím dochází k právě nasákání vodou a přitížení té samotné konstrukce a hrozí potom její nestabilita. Takže jsou takové problémy, které je důležité v těch zadávacích dokumentacích podchytnout. A jak říkám, teď už se nám to částečně povedlo a už nám chybí v podstatě jenom ta metodika pro to navrhování těch konstrukcí, na které aktuálně pracujeme. Tak no a poslední bod, který mám tady pro vás, jsem měl připravený, tak je problematika materiálu používaných na stavbách. Vzhledem k tomu, že materiál dochází, lomy začínají být, když to řeknu, odtěženy, čím dál častěji se vyskytují právě recyklované materiály. No nicméně recyklovaný materiál neznamená skládka, případně netříděný nějaký odpad, je to, aby to musí to být opravdu výrobek. Takže to jsou tady nějaké příklady, které by se určitě na stavbách neměly vyskytovat. Jsou to pouze ilustrativní fotky teda, a tyto materiály se teda u nás nevyskytují na stavbách. Ale jsou to z nějaké z minulosti fotky. Vzhledem k tomu, že ten materiál dochází a jsou lokality v České republice, kdy toho materiálu je velice opravdu málo a je nutné dovážet z dálky, tak právě se začínají vyskytovat materiály nebo používat materiály, které jsou jakoby druhotné suroviny. No a pak tam hrozí určité problémy, co se týče kvality toho materiálu a kontrolovatelnosti vůbec kvality toho materiálu. My v posledních letech jsme v rámci právě těchto materiálů zavedli nové systémy, které používáme, systémy kamer, případně kontrolních materiálů, jakoby kontrolních osob na těch deponiích, odkud se materiál naváží, a plus párování té evidence, to znamená, každé auto, které mi z depony odjede, vím, že přijede na stavbu a vím, kam na stavbu se ten materiál zapracovává. Což využíváme na to ty kamery a zároveň to jsme schopni kontrolovat i samotnou váhu, to znamená, ty vozidla, jak přijíždějí na tu stavbu, projíždějí přes konkrétní vjezdy do té stavby nebo vstupy do té stavby, které jsou jednoznačně dané a tam jsou jak snímany ty vozidla, tak jejich váha. A tím pádem jsme schopni zkontrolovat konkrétně vážně lístky z toho místa odvozu. Tady bych chtěl jenom zdůraznit to, že v rámci těch zadávacích dokumentací se často zmiňuje použití právě lehčených kamení nebo lehčených násypů a zhotovitel pak přichází právě s těmi materiály. A je důležité v rámci těch zadávacích dokumentací, aby projektant si prověřil, že v dané lokalitě je dostupnost těchto materiálů a ty materiály budou pak a její dostatečná kapacita pro jeho použití. Tak, aby pak ten zhotovitel měl z čeho ten materiál čerpat. Takže to je asi za mě na závěr takhle všechno. Děkuji za pozornost, popřeju vám hezký zbytek webináře a předávám slovo. Děkuji. Tak děkuji moc za zajímavou prezentaci. A nyní dalším panelistou je paní doktorka Dita Špačková, která bude hovořit o vadách projektových dokumentací, právní pohled ředitelství silnic a dálnic. Paní doktorko, tak máte slovo. Děkuji moc za slovo.
a za pozvání do vašeho pořadu. Nicméně asi nemám úplně tak nejlehčí pozici, protože vlastně celé téma, které jsem měla prezentovat, odprezentoval již můj předřečník, pan magistr Vlk. Ale to vůbec nevadí, paní doktorko. Nevadí. Učíme na právě ředitelství silnic a dálnic. Tak. Přesně tak, protože je tady krásně na tom vidět, že vlastně občanský zákoník a právní normy platí pro každého, pro každý subjekt, a to nejenom pro správu železnice, ale pro ČSD také. No nicméně. Já tu mám tu malou poznámku. S tím, jak správa železnic bude v budoucnu stavět, vlastně začne reálně stavět vysokorychlostní tratě, tak je bude stavět na cizích pozemcích, respektive na pozemcích, které bude muset získat. Takže v tomto ohledu se trošku přiblíží práce a činnosti ředitelství silnic a dálnic. Je tomu tak, pane řediteli Pajdare? Ano, určitě je tomu tak. Myslím si, že my jsme u některých staveb na konvenční síti již měli možnost si to vyzkoušet a vnímáme už i tu roli kolegů na ŘSD a jejich zkušenosti jako velmi cenný. A teď už u těch prvních projektů, kde přecházíme u fáze vysokorychlostních tratí ze zpracování studií proveditelnosti do fáze zpracování dokumentací pro územní rozhodnutí, už pociťujeme první zkušenosti s tím, jak je to komplikované a jak ten denní chleba, který prožívají kolegové na ŘSD, je složitý. Tak moc děkuji, pane řediteli, za drobnou poznámku. Tak děkuji za slovo, pane doktore. Obecně už vlastně můj předřečník, pan magistr Vlk, řekl, že smlouva o dílo se vztahuje i na vypracování projektové dokumentace. A je jedno, v jakém je to stupni, v jaké je to fázi, jestli projektant vytváří projektovou dokumentaci pro objednatele stavby jako takové, nebo jestli vytváří pro zhotovitele díla, který realizuje tu stavbu. Ta právní norma platí na všechny fáze, všechny stádia. Nicméně já se spíš zaměřím na to, co umíme a na to, co známe, to znamená na pohled objednatele. Objednatele, a to objednatele ŘSD, to znamená objednatele, který zajišťuje projektovou dokumentaci. Ten projekt tam ten zhotovitel díla má. Jestliže tu svoji povinnost poruší, tak samozřejmě vzniká právo zvadného plnění pro objednatele. Ten si může vybrat, jakou formu práva zvadného plnění využije. Záleží také na v jaké fázi vlastně zjistí, přijde na tu vadu toho projektu. Já přeskočím ty první slajdy, protože to jsou obecné pojmy, pojmosloví, co je smlouva o dílo, co je vadou. To už tady bylo opakovaně řečeno. To znamená, co jsem říkal předtím. Nejdůležitější je, aby si objednatel určil správný způsob a formu vadného plnění po projektantovi je, kdy vlastně zjistí tu vadu, kdy dojde k tomu projevu té příčiny. To znamená, jestliže se vada zjistí ještě předtím, než objednatel předá zhotoviteli stavby tu projektovou dokumentaci, podle které potom zhotovitel vytváří RDSky, tak pak asi nejúčinnějším nástrojem je, že projektant vadu odstraní, opraví.
Nedokážu si představit, že by projektová dokumentace, což ale občanský zákoník taky umožňuje, že projektová dokumentace by byla v takovém stavu vadnosti, že by nastupoval ta možnost požadovat nové plnění, nový projekt. To si myslím, že není moc reálné. Na druhou stranu, v případě, kdyby jsme zjistili, a zjišťují se vady, to samozřejmě ano, vady projektové dokumentace i už při samotném provádění té stavby, pak nemá smysl požadovat po projektantovi, aby opravil svůj projekt. Ano, protože to už se stává tady ta možnost obsolentním a míjí se účinkem. To znamená, pak samozřejmě by nastupovalo asi to nejznámější a nejpoužívanější právo objednatele uplatňovat slevu z ceny díla. No nicméně je tady ještě možnost odstoupení od smlouvy, ale pravdu říci, já osobně jsem se ještě nesetkala se situací ve své praxi, že by se odstupovalo od smlouvy z důvodu vad projektu. Určitě to nastalo, nevím, jestli na ŘSD, ale judikatura, kterou mám i v prezentaci specifikovanou, i s tou možností odstoupení od smlouvy počítá a následné uplatňování bezdůvodného oblacení. To znamená, vždycky musíme při uplatňování práv objednatele z vadného plnění rozumně, objektivně si říci, co pro nás je výhodnější a co ne. Na tomto slajdu jsem se snažila prezentovat judikaturu, kterou jsem dohledala. Je pravdou, že judikatury týkající se vadných plnění projektů není tolik. Je poměrně dost judikatury vad díla, co se myslí tím převážně stavby, ale co se týče projektů, moc není. Existují starší judikáty, které se ale mohou použít i za účinnosti nového občanského zákoníku, i když on už ten občanský zákoník zase tak nový není, když většina právníků stále používá nového občanského zákoníku, ten terminus technicus. Nicméně ty rozsudky jsou rozsudky nejvyššího soudu s tím, že specifikují, že ta projektová dokumentace by měla být a musí být v souladu se stavebním zákonem. V souladu s normami, pokud jsou ve smlouvě uvedené. ŘSD smlouvy, nebo ve smlouvách ŘSD české normy jsou specifikované, to znamená, už to není doporučující normou, ale je to normou, která je zasmluvněná a její porušení už vykazuje nějaké právo objednatele uplatňovat vadu. V první odrážce jsem tam specifikovala rozsudek Krajského soudu v Hradci Králové, kde žalobkyně byla Univerzita Karlova a ve své podstatě namítala vadné plnění projektanta s tím, že právě odkazovala na to, že projektová dokumentace obsahovala vady, které bránily vydání územního rozhodnutí. Zatím ten judikát rozhodnutí je ve fázi rozhodnutí Krajského soudu, nicméně v současné době probíhá ještě dovolací řízení, které nebylo ještě dokončeno. Nicméně nejvyšší soud už v jiných rozhodnutích, to je ta další odrážka, právě prejudikoval ten nutný soulad s předpisy veřejného práva jako takového. U nás pro zasmluvnění projektanta, a to je jedno v jaké fázi projektové dokumentace, tak se používá několik možných fází zadávacích řízení a variant zadávacího řízení od zakázky malého rozsahu. Záleží samozřejmě na předmětu plnění a jeho rozsahu. Ve všech těch smlouvách práva z vadného plnění jsou obsažena, vlastně kopírují občanský zákoník.
V současné době, což je docela důležité vědět a často dopoledne toho bude postupovat, tak bylo vydáno ministerstvem dopravy na konci května tohoto roku, vlastně byly vydány zvláštní podmínky whitebooku, neboli té vzorové smlouvy pro poskytování služeb mezi objednatelem a konzultantem právě pro projektové služby. A je to whitebook dle FIDIC-u ve verzi 5. vydání z roku 2017, takže poměrně nové. Takže ŘSD podle toho určitě bude postupovat. K těm lhůtám pro uplatňování práv z vadné projektové dokumentace už pan magistr taky hovořil, takže jenom krátce bych se chtěla zastavit u té skutečnosti, na kterou on odkazoval v tom ustanovení 26.29 občanského zákoníku, který říká, a teď bych chtěla mluvit ze strany objednatele, to znamená možná ne objektivně, protože ten občanský zákoník v tomto ustanovení říká, že musí samozřejmě objednatel uplatnit ty práva co nejdříve bez zbytečného odkladu a co nejdříve je to možné. Nicméně mu tam dává ještě možnost lhůtu k uplatnění nejpozději do 5 let od převzetí stavby. A u tohoto bych se chtěla krátce zastavit, protože co se týče projektanta, tak já z pozice právníka na ŘSD bych si toto ustanovení vykládala tak, a to navazuju na poslední větu toho ustanovení, že tak to též, co bylo v tom předchozí větě řečeno, tak to též platí o skryté vadě projektové dokumentace. To znamená, přece jenom ty stavby, to jsou velké stavební komplexy, to znamená, trvají řadu let, a to nemluvím o to, když tam dojde k nějakému prodlení, zjištění nepředvídatelných fyzických podmínek a tak dále, to znamená, ještě může dojít k prodloužení stavby, tak to se můžeme řádově ocitnout 3-4 roky od zahájení stavby. A to znamená, může třeba nastat i 5 let, 6 let od předání projektové dokumentace. A nyní máme tady ustanovení, které říká projektante, objednatel má možnost nárokovat vadné plnění, to znamená třeba slevu z ceny díla, do 5 let od převzetí stavby, té stavby, co dělá zhotovitel. Tak bych si to vykládala já, ale pravdu říci, tento výklad, ale ani ten jiný výklad není ještě judikován. A já se velice těším, i se obávám toho, s čím nejvyšší soud přijde. Ale každopádně, jakmile tady ta otázka bude prejudikovaná, tak se daleko zlepší postavení, podle mého postavení objednatele v uplatňování. Tak a ještě jednu věc bych chtěla specifikovat. Vadou projektové dokumentace vznikají náklady objednatele, náklady při realizaci té stavby. To znamená, můžou se prezentovat ve více pracích, ve změnách během výstavby a existuje mezi odbornou veřejností takový názor, že by mohlo být zasmluvněno právo objednatele na slevu z ceny díla v případě, že mu vznikne vadou projektové dokumentace právě náklad v podobě změny během výstavby z důvodu vadného plnění. Nevím, v současné době toto není moc používáno. Možná je to návod do budoucna, jak to řešit. Není to ani judikováno. Tak, ohledně náhrady škody, to pan magistr Vlk také říkal, že objednatel má nárok na uplatnění práva na náhradu škody. Našla jsem judikát poměrně čerstvý a právě týkající se Správy železnic, tak možná, že v budoucnu ještě kolegové nám k tomu něco víc řeknou, k tomu judikátu, kdy minulým roce Správa železnic jí byl přiznán nárok k náhradě škody právě vůči projektantovi Sudopu
na trati optimalizace trati Plzeň Stříbra. S tím, že nejvyšší soud judikoval, že škoda poškozenému, to znamená v tomto případě Správě železnic, vznikne až v okamžiku, kdy náklady skutečně vynaloží, neboť až tímto okamžikem dojde ke zmenšení jeho majetku. A to si myslím otevírá docela velké možnosti i v celku po dlouhé době pro plnění toho objednatele. O společné a nerozdílné odpovědnosti zhotovitele, podzhotovitele, projektanta, stavebního dozora už pan magistr také mluvil, takže já jenom dodám, že je to nové ustanovení s tím, že určitě ten soud, který bude rozhodovat podle tohoto ustanovení, bude muset komplexně řešit celou tu stavbu. Celé všechny skutečnosti, které ovlivňují všechny ty zúčastněné subjekty, to znamená subdodavatele, stavební dozor, projektanta, objednatele, a to nebude jednoduchá věc a záležitost. Takže to je asi všechno, co za mě je k vadám projektové dokumentace z pohledu právníka a z pohledu právníka na ŘSD. Tak děkuju za pozornost a budete-li mít nějaké dotazy, doufám, že vám je hezky a v pořádku zodpovím. Tak paní doktorko, moc děkuji za váš příspěvek. Věřím, že nevyděsil projektanty. Možná některé poznatky ano. Já, když to vezmu z hlediska sebe nebo z hlediska komory, tak na té stavbě pořád je tam objednatel, je tam zhotovitel, jsou tam projektant a všichni by vlastně měli být partneři. Všichni musí mít zájem na tom, aby vzniklo bezvadné dílo. Tak to je jenom moje drobná poznámka k tomu. A chtěl jsem se zeptat, mám tady některé dotazy. Záruční doba na projekt. Jakou dobu dáváte, nebo jsou v podmínkách stanovený z hlediska ŘSD a za ta doba z hlediska ŘSD je dostatečná. Klasická záruční doba. Takže to je první poznámka. Potom z hlediska postavení ředitelství silnic a dálnic a z hlediska FIDIKů. Jak vnímáte jakoby pozici z hlediska uplatňování FIDIKů? To znamená, které FIDIKy uplatňujete v rámci ŘSD, možná teda teď tu část toho whitebooku. Takže to je druhá otázka. A třetí otázka zase by byla společná a týká se toho, že projektant, když odevzdává dílo, tak dává nacenění. Nacenění té stavby pro objednatele. No a teď dochází k prudkému nárůstu vstupů stavebních prací. Jak se tady s tím vypořádávat? Takže to je taková další otázka drobná. A samozřejmě vrátíme se k tomu v rámci diskuze. Tak moc děkuji ještě jednou paní doktorce Špačkové a nyní bych přivítal pana ředitele Urku, který pohovoří o projektové přípravě silničních a dálničních staveb v prostředí nebo v podmínkách ředitelství silnic a dálnic. Pane řediteli, máte slovo a děkuji. Dobrý den, tak já taky nazdílím svoji prezentaci. Dobrý den, já bych rád za ředitelství silnic a dálnic pohovořil o projektové přípravě staveb jako celku. S tím, že teda, co se týče projektové přípravy staveb, tak ta ředitelství silnic a dálnic má k dnešnímu dni v aktivní projektové přípravě staveb 317 staveb, což je opravdu velké množství staveb. S tím, že teda ve fázi zadávacího řízení je 32, ve stavu, kdy máme vydan stavební povolení, je 36 staveb, s územním rozhodnutím máme 72 staveb a spousta dalších staveb je v těch prvních raných stupních přípravy. Co se týče cesty projektů, než dojde od toho vlastního záměru k realizaci ta silnice nebo dálnice, tak ta cesta je opravdu trnitá a dlouhá, což je vidět i tady z toho schémátka, kdy cesta od vyhledávací studie, respektive od územního plánu, až po tu realizaci trvá zpravidla tím tradičním způsobem přípravy kolem 12 až 15 let. Já bych teď popsal ty jednotlivé kroky a ty úskalí, který projektanta i toho objednatele na cestě čekají. Územní plán je to věc, kterou moc taková ta laická veřejnost neregistruje, ale v dnešní době dostat stavbu liniovou, stavbu silnice nebo dálnice do územního plánu je opravdu velký problém, protože vložení záměru do územní plánovací dokumentace je čistě na vůli té dotčené obce.
pokud teda ten záměr není už předtím vložený do nějaký nadřazený územně plánovací dokumentace, jako třeba zásady územního rozvoje. Potýkáme se s tím například u dálničních odpočívek, protože deficit parkování pro kamiony na dálnicích je opravdu obrovský v České republice. Chtěli jsme jít cestou, že relativně rychle připravíme odstavní plochy s nějakým zázemím pro řidiče osobních, ale i nákladních, nebo především nákladních vozidel. Ale obrovsky narážíme u místních samospráv, kdy my požádáme o změnu územního plánu, a ta obec nám odpoví, že ji prostě neudělá. A není žádná páka, jak tu obec přesvědčit. Musíme jít přes ty zásady územního rozvoje a relativně komplikovaně tam tu stavbu do územně plánovací dokumentace dostávat. Když překonáme územní plán, tak se dostáváme do té fáze vlivu stavby na životní prostředí s tím, že je to vlastně první krok a ten nejdůležitější, kde je zapojená veřejnost. Tenhle ten krok trvá relativně dlouho, protože se vyhodnocují všechny možné vlivy stavby na životní prostředí. V poslední době narůstá tlak jak veřejnosti, ale i těch úřadů, který nám tu stavbu povolují nebo který nám dávají to stanovisko vlivu stavby na životní prostředí na podrobnosti dokumentace. Takže jenom zpracování podkladů pro tenhle ten proces mnohdy trvá déle než rok. A je to prostě relativně omezující faktor, co se týče té přípravy stavby. Když překonáme teda vliv stavby na životní prostředí, získáme kladné stanovisko, tak pokračujeme fázi vlastní projektové přípravy. Tady asi největší úskalí, když teda pominu technické předpisy a ty omezení, jako který stát má nastavený na tu komunikaci, že musí mít nějaký směrový oblouky, nějaký podélný sklony a tak, tak jsou požadavky dotčených obcí a nesouhlasu vlastníků pozemku. Protože my už samozřejmě každou fázi té projektové přípravy projednáváme s lidma, v kterým tom území bydlí, který ho spravují, to myslím starosty, hejtmany, primátory. A často oni mají i další požadavky na tu stavbu, nikoliv jenom, aby vozidla se přepravila z místa A do místa B, ale chtějí, aby ta stavba byla co nejvíc zakomponovaná do území. Samozřejmě tím rostou náklady a může se i prodlužovat příprava. Právě proto je ten proces EIA, my jako hodně vítáme, když prostě všechno tohleto si odkomunikujeme v tom procesu EIA a už do té podrobní projektové přípravy jdeme s tím projektem tak, jak se ve finále má stavět. A ne, když se pořád vracíme zpátky, pořád něco přeprojektováváme, protože nějaký vlastník domu, který je poblíž dálnice, několik stovek metrů nebo kilometrů, tak dává různý podněty a námitky do toho územního stavebního řízení a neustále chce tu stavbu dálnice nějakým způsobem upravovat. Samozřejmě veřejnost je strašně důležitá, ale měla by do toho procesu vstupovat v té fázi, která je pro ně určená, což je přesně ten vliv stavby na životní prostředí. Inženýrská příprava, to je to získávání razítek, získávání územních, stavebních povolení, je poměrně časově náročná a věřím, že i pro konzultační firmy, které pro nás tuhle tu činnost zajišťují na těch velkých dálnicích, tak i psychicky náročná činnost. S tím, že v tuhle chvíli do toho projektu dávají podněty dotčený orgány státní správy, jako je krajská hygienická stanice, jako je hasičský záchranný sbor, když projektujeme někde tunel a tak. Na základě těchto podnětů se ta dokumentace opět nějakým způsobem upravuje. Pak následuje vlastní územní, respektive stavební řízení a tady ta legislativa, protože ten dálniční silniční projekt nebo drážení železniční projekt je opravdu komplexní, prochází řada katastrálních území a není na to úplně přesně kuchařka, jak má ten stavební úřad postupovat. Proto občas se potkáváme s tím, že mezi podáním úplné žádosti o územní rozhodnutí a tím vlastním zahájením územního řízení uplynou třeba 2 roky. Stejně jako na stavbě D11, 1106 mezi Jaroměří a Trutnovem,
kde opravdu jsme nabrali obrovský zpoždění na té stavbě. Třeba ten hraniční úsek od Trutnova na státní hranici, ten má dneska vydaný pravomocný územní rozhodnutí, máme požádáno stavební povolení, probíhají výkupy. A na tom meziúseku, mezi Jaroměří a Trutnovem, tak tam jsme, nechci říkat v bodu nula, ale nemáme v tuhle chvíli zatím ani nepravomocně vydané územní rozhodnutí. Je to způsobeno i tím, že je otázka, jestli úplně správně v tomhle je nastavený ten povolovací proces, že dálnici v řadu několika miliard povoluje místní stavební úřad, územně povoluje. Dneska už ta legislativa je nastavená ještě už jinak, už to územní rozhodnutí vydává krajský úřad, ale tady ta žádost, zvláště v době, kdy to vydávaly ty obce s rozšířenou působností, já myslím, že to je na ně opravdu velký úkol a velmi, velmi složitá věc vydat územní rozhodnutí takovýhle stavby. A potom, já to tady mám napsané jako pochybení stavebních úřadů, ale ono se tomu asi nejde vyvarovat, je, že z různých důvodů dochází k opakovanému projednávání, i tomu veřejnému projednání, protože se třeba úplně správně neoslovějí všechny subjekty, které jsou tou stavbou dotčený. Ono zase opět velmi složitě se stanovuje okruh těch dotčených účastníků, ale je to prostě nějaký proces, kterým dochází k nějakému zpoždění. Potom, když má ředitelství silnic a dálnic vydaný pravomocný územní rozhodnutí nebo stavební povolení, teda nepravomocný územní rozhodnutí nebo stavební povolení, tak následuje proces podávání námitek, odvolání. A tady bych se trošku vrátil do historie, protože já jsem řadu let na ředitelství silnic a dálnic připravoval modernizaci dálnice D1. Tato statistika už je relativně historická, protože ředitelství silnic, respektive těm zhotovitelům, který nám stavbu realizují, stavby modernizace D1, se podaří na přelomu září a října letošního roku modernizaci stavebně dokončit, respektive ty stavby zprovoznit, odstranit ty zásadní omezení na D1. Ale když jsme byli v té projektové přípravě, tak průměrný zdržení mezi vydáním nepravomocního a pravomocního stavebního povolení bylo 444 dní, což je opravdu obrovská doba. Dneska jsme někdy trošku kritizovaní za to, že ta příprava modernizace dálnice D1, respektive ta realizace, trvala dlouho, ale když si vezmu, že jsme dostali na 2/3 úseků modernizace D1 námitky, probíhaly tam rozklady na úrovni ministra dopravy, A to zdržení v tomhletom procesu těma aktivitama různých iniciativ, které prostě nechtěli, aby ta modernizace D1 proběhla, průměrně trvaly 44 dní, tak to je opravdu hrozné. Co se týče majetkoprávní činnosti, tak asi nebo nikoho nepřekvapí, že narážíme občas na nesouhlasy vlastníků, co se týče nabídkové ceny, díky teda liniovému zákonu, který nám dává možnosti kompenzovat tu újmu těm lidem, od kterých pozemek vykupujeme, s tím, že jim za výkupy dáváme 8x hodnoty toho zemědělského pozemku, tak se s většinou lidí domluvíme, ale vždycky tam zbydou nějaký vlastníci, kteří tu stavbu prostě prodat nechtějí, ať buď z přesvědčení, nebo protože prostě chtějí dostat víc peněz. A nebo chtějí třeba vykoupit větší rozsah toho pozemku a tak. Ale to je proces, kterým prostě ta stavba taky prochází a projít musí. Co se týče nového pojetí přípravy staveb, tak opravdu já vidím velkou vizi nebo velký urychlení té vlastní přípravy staveb v liniovém zákonu, který platí od 1. 1. roku 2021. Kdy to, co je vidět na tom snímku, to červený, to je ta klasický postup přípravy staveb, tak jsme díky liniovému zákonu, teda pokud ho začneme
my používat, ale my ho používat začneme, ale pokud se ho naučí používat i ty dotčené orgány státní správy a stavební úřady a celý to prostředí, který nám ty stavby povoluje, tak věřím, že by mohlo dojít k výraznému zkrácení přípravy staveb. A to díky tomu, že máme nástroj, kdy tu stavbu můžeme povolovat jednou dokumentací, to znamená tou takzvanou DUR plus, dokumentaci pro územní rozhodnutí plus, budeme mít jedno povolení, majetkoprávní přípravu můžeme vlastně podle platné legislativy zahájit ještě před tím vlastním získáním toho povolení. A ten nový linový zákon nám dává i relativně zajímavý nástroj v tom, že můžeme požádat o to společné povolení stavby současně s mezitímním rozhodnutím, kterým vlastně získáme práva k těm pozemkům. Nezískáme, nebudou vypořádány, co se týče té platby jako takový, tam vždycky jsou nějaké opravné kroky pro toho vlastníka, ale je tady jako šance jedním rozhodnutím získat zbývající pozemky a vlastní povolení té stavby. Samozřejmě je to vhodný jenom pro nějaký typ staveb. Za mě je to velmi vhodný nástroj pro stavby typu zkapacitnění. Jako jsme dělali modernizaci D1, anebo jako teď připravujeme modernizaci dálnice D10 z Prahy do Mladé Boleslavy na 6pruhový uspořádání, dálnici D5 do Berouna 6pruh, D11 do Poděbrad a tak, kde prostě mám stávající dálnici, rozšiřují o jeden pruh na každou stranu. Vím, že ta dálnice povede v tomhle místě, ona nepovede 10 metrů, 20 metrů vpravo nebo vlevo, takže s určitou jistotou už můžu dopředu vykoupit ty pozemky a nejdu do toho rizika, že vykoupím pozemky, které vlastně následně nebudu potřebovat. Liniový zákon je relativně stručně napsaná právní forma, pro kterou si ŘSD udělalo vnitřní pravidla, kde jsme si některé věci zpřísnili oproti liniovému zákonu. Například určitě nechceme nikdy postupovat tak, že budeme vlastníka vyslovovat, teda vyvlastňovat bez toho, aby jsme ho předtím oslovili. Tady ten nástroj liniový zákon nám dává, že můžeme jít rovnou do vyvlastnění bez pokusů smírně získat ty vlastnické práva, ale tenhle postup prostě ŘSD používat nebude, nechceme ho používat. Chceme prostě s těma lidma vyjednávat a opravdu s většinou vlastníků pozemků se ve finále domluvíme, protože i oni nechtějí, aby přes tu jejich vesnici, město či kraj v zastavěnýma územíma obcí a měst projížděla transitní doprava. Takhle to vypadá, že ta příprava hrozně dlouho trvá, že je hrozně trnitá a v podstatě ani není možný se dostat do realizace. Ale opak je pravdou, protože díky dobré práci projektantů a těch inženýrských kanceláří, které pro nás schání všechny ty razítka a musím říct i díky velmi dobré práci lidí na straně toho objednatele, na těch našich správách a závodech, které ty stavby připravují, se stavby daří připravovat. V tuhle chvíli máme v realizaci 151 km dálnic, což já teda na ředitelství silnic a dálnic působím 15 let a nepamatuju si, že by nikdy jsme měli rozestavěno více než 150 km dálnic. K tomu ještě 41 km modernizace dálnice D1 a 67 km obchvatů silnic. Takže je vidět, že ta projektová příprava stave, pokud všichni spojí síly, jak projektant, tak ten objednatel, tak dokážeme i v tom složitým právním rámci České republiky připravit hezký stavby a odvíst dopravu z města obcí tam, kam patří, to znamená někde mezi louky a pole. Ještě teda úplně poslední slide, protože já rád používám tyhle ty historické data, protože ono se na to často zapomíná, jak jsme stavby zprovozňovali, připravovali a tak. Často slyším, že pořád zprovozňujeme málo dálnic a málo silnic a tak. A tady za těch pár let zpátky, 4 roky zpátky, je vidět, že ten trend je opravdu vzestupný. V letošním roce plánujeme a
v podstatě s velkou pravděpodobností zprovozníme 46,5 kilometrů nových dálnic. Je to dálnice D35, obchvat Hradce Králové, stavba Opatovice Časy, je to dálnice D11 ze Smířice, z Hradce Králové do Jaroměře a zprovozníme další stavbu na dálnici D6, Lubenec, obchvat po dvou stavbách, které se zprovozňovaly minulý rok. A pak zprovozníme další dvě stavby, jednu na dálnici D55, Otrokovice obchvat a D7. Věřím teda, že se nám podaří zprovoznit i dálnici D7, obchvat Panenského Týnce. A to už je za mě k projektové přípravě staveb na ŘSD všechno. Děkuju vám za pozornost. Pane řediteli, moc děkuji za váš příspěvek, byl hodně zajímavý. Já k tomu mám několik poznámek. O tom by se na ně odpovědělo až v rámci té diskuze, kterou za chvíli zahájíme. Tak stejně jako u Správy železnic, BIM, které stavby máte v BIMu vlastně od počátku, od záměru až do konce, jestli už takové nějaké stavby jsou, jak k BIMu přistupujete aktuálně. Potom tady mám v rámci majetkoprávní přípravy. Já jsem shodou okolností, myslím, že to bylo minulý týden, byl na předsednictvu Svazu města a obcí. Hovořili jsme tam o některých tématech, které se týkaly železnice, které se týkaly mýta a cirkulární ekonomiky. A mimo jiné jsme se tam dotkli toho, tak jak Správa železnic bude stavit vysokorychlostní tratě, ředitelství silnice a dálnic staví dálnice a silnice, tak jaké možnosti kompenzací ze strany státu, obecně ředitelství silnic a dálnic a případně Správy železnic, jsou vlastně nabízeny obcím, případně krajům při výstavbě. Teď nemyslím těm konkrétním fyzickým osobám, se kterými se jedná o výkupu zemědělské půdy nebo stavebních pozemků pro účely výstavby, dálnice, silnice a tak dále. Čili jaké možnosti stát nabízí jednat a co jim vlastně nabídne z prostředku Státního fondu dopravní infrastruktury. Takže to jsou takové ty základní otázky, kterým bych ukončil tento blok. Tak nyní jsme u závěrečného bloku nazvaného diskuze. Takže otázky padly v průběhu jednotlivých panelů a jednotlivých témat. A nyní bych poprosil kolegy, aby se k jednotlivým otázkám dle povahy věci vyjádřili. Takže první by byl pan magistr Vlk ze Správy železnic, z advokátní kanceláře Císař Češka Smutný. Pane magistře, máte slovo. Pane doktore, děkuji za slovo. Já bych se věnoval nejdříve třem dotazům, které, jak jste avizoval, přišly před jednáním e-mailem. Myslím, že u každého dotazu bude vhodné doplnění přímo od pana ředitele Pajdara, protože to jsou otázky, které se týkají přímo Správy železnic, ale by nějakým způsobem, nebo já bych aspoň prezentoval nějaký základní náš právní názor. První dotaz se týkal rozdílů a nesouladů mezi jednotlivými částmi a přílohami projektové dokumentace. Proč se na toto nahlíží jako na vadu projektu, pokud dokumentace jinak jako celé všechny potřebné informace pro realizaci obsahuje. Tady my to vnímáme tak, že to závisí vždy na tom konkrétním smluvním vztahu, jakým způsobem tam jsou ty požadavky na zpracovanou projektovou dokumentaci zpracovány. Pokud je zde uveden požadavek na úplnost a vnitřní soulad projektové dokumentace, tak nelze než nesoulad vnitřní jako vadu projektové dokumentace vnímat. Chápu, že některé vady nebo nedostatky nemají zásadní dopad, potom následně třeba do realizace té projektové dokumentaci a asi je vhodné k ním přistupovat nějakým způsobem individuálně podle jejich významu, ale obecně bych to asi uzavřel tím, že pokud zde skutečně nějaký nesoulad je, tak by se na ně jako na vadu nahlížet mělo. Já jestli tuto část mohu doplnit, to, co říkal pan doktor, v podstatě tak v praxi funguje. My u těch vad projektů, má to během celé té projektové přípravy i těch minulých let určitý vývoj, většinou ty vady nebo to uplatňování jejich vad jde ruku v ruce potom s tou fází realizace, kdy v rámci tendrů na zhotovitele stavby, dotazů a případně potom té realizační fázi čelíme buď to zbytečným dotazům z hlediska tendru na jednotlivé nesoulady,
v rámci projektové dokumentace, které svým způsobem mohou ovlivňovat potom samotnou délku toho tendru, zahájení stavby, s tím spojené klejmy a případné vícepráce ze strany zhotovitelů. Myslím si, že v obecné poloze by měl v těch klíčových položkách a v těch klíčových parametrech být zajištěn soulad jak mezi tou částí výkazu výměr, tak i mezi výkresovou částí. Myslím si, že ty projekty určitě jsou velmi rozsáhlé, složité, ta koordinace úplně, řeknu do důsledku, asi ani není úplně v silách jak zpracovatelů, tak nás v té fázi jakoby kontrolní možno uhlídat ty drobné detaily, ale víceméně by to mělo směřovat k těm základním chybám, kdy v těch klíčových položkách zjišťujeme ten nesoulad mezi výkazem výměr a tou projektovou částí a v té fázi realizační to potom vede k uplatňování více prací, jak jsem říkal, případně od prodlužování termínu realizace ze strany zhotovitelů. Tolik asi na doplnění z toho praktického hlediska, jinak určitě ten vývoj tady je od těch let, které byly v tom dotazu zmiňovány od roku 2010. Je to neustálý vývoj i tím, jak v rámci dočerpání operačního programu Doprava 1 se masivně začalo na železnici v podstatě realizovat jednotlivé stavby, připravovat, tak samozřejmě s tím narostlo komunikace v rámci uplatňování VAT projektu ze strany zhotovitelů v rámci těch výběrových řízení, takže je to určitý vývoj, který samozřejmě bude uplatňován i dál a myslím si, že je to na nějakou společnou komunikaci mezi tou investorskou složkou a tou dodavatelskou, myslím, projektantskou složkou, případně zhotovitelskou a nalezení nějakého přijatelného konsenzu. Určitě jsme pro to připraveni. Já bych tedy navázal odpovědi na další dotaz z této série dotazů, který si myslím, že bude asi čistě, nebo je čistě právní. Týká se možné moderace smluvních pokut podle ustanovení paragrafu 202.3. Dovolím si ve stručnosti shrnout to ustanovení. To v podstatě zakazuje změnu, která by mimo jiné měnila ekonomickou rovnováhu ze závazku ze smlouvy, případně mohla mít vliv na výběr dodavatele v tom původním zadávacím řízení. Když to ta směřuje, chápu, že by zhotovitel měl zájem na nějakém úpravě smluvních pokut, předpokládám snížení, tak to samo o sobě mění ekonomickou rovnováhu závazku a je otázka, jestli tato skutečnost, když by zadavatel přistoupil na snížení smluvní pokuty a pokud by byly smluvní pokuty v tom původním zadávacím řízení nižší než sjednané, zda by to nemohlo mít i vliv na výběr dodavatele. Takže takhle bez dalšího lze říct, že moderace smluvních pokut by byla v rozporu s tímto ustanovením zákona o zadávání veřejných zakázek. Nevím, jestli pan ředitel Pajdar by mě chtěl v tomto nějakým způsobem doplnit. Já si na to dovolím krátce zareagovat. Ono samozřejmě ta motivace k tomu, aby ty projekty byly pokud možno bezvadné, dodávané včas správné, tady určitě z naší strany vždycky bude. Ono je to teďka ruku v ruce dáno i tím, co říkal pan ředitel Kurka, že těch projektů, který se připravuje, je poměrně velké množství. V rámci správy železnic jich je připraveno v různých fázích, velikostech zhruba 700 a samozřejmě to je poměrně velký objem a je otázkou, jestli ta dodavatelská sféra v rámci projektových organizací v rámci České republiky je schopna tento celý balík jako projekčně a kapacitně zvládnout. Samozřejmě i z naší strany v rámci průběhu samotné přípravy dochází k určitým změnám. Vývoji u těch zakázek, to je zase další aspekt, který komplikuje tu situaci těm projektantům a zpracovatelům těch projektů. Takže
Ta výše smluvních pokut, ta moderace tady si myslím je určitě na místě. Na druhou stranu je to možná i o nějaké společné diskuzi nad tím, jakým způsobem motivovat toho projektanta, aby dodal dílo včas, bezchybně, jestli je to naopak bude motivačním prvkem třeba nějaký jako bonusový systém, tak si dovedu představit, že v rámci právních možností a aspektů jsme schopni diskutovat i na toto téma, ale bude to podle mě neustálý vývoj a podle zkušeností, po případě různých případů, kterými jsme si prošli, asi se budeme vyvíjet i v té fázi uplatňování a výše smluvních pokut, tak, abychom prostě pro ty projekty zajišťované správou železnic zajistili, jak říkám, jejich bezvadné plnění a ideálně v daném čase. Takže ta moderace za nás určitě souhlas s tím, že by to byla cesta, která by mohla obou stranám pomoci. Já možná další dotázka, teda dotaz byl na smlouvy na veřejné zakázky, které jsou uzavírány adhezním způsobem, jestli považujeme výčet smluvních pokut za vady projektových dokumentací a jejich procentní výše společně s 15-letou dobou jejich promlčení z pohledu rozsahu plnění za přiměřené a zda připustíme odbornou diskuzi. Začnu odzadu, určitě odbornou diskuzi připustíme. Vstupuje na správu železnic nový fenomén, i to tady zaznělo, je to fenomén projektové přípravy vysokorychlostních tratí, kde jsme nastavili některé postupy, které byly odlišně od projektové přípravy na konvenční síti. Vnímáme, že ze strany projektantů ty odlišné postupy jsou sledovány někdy velmi nelibě. Já si dovolím říct, je to vývoj, který samozřejmě i s tou zkušeností, kterou my z hlediska vysokorychlostních tratí budeme postupně získávat, myslím si, i ta projekční část nebo i ten projekční sektor, který v podstatě pro něj je to na území České republiky rovněž novinka, tak si myslím, že se bude vytvářet i celý ten systém té projektové přípravy a nastavení těch jednotlivých postupů z hlediska vysokorychlostních tratí. V rámci té konvenční sítě, tak jak jsem říkal ve svém příspěvku, my máme ty postupy nějakým způsobem standardizovány a opět to má nějaký vývoj a konsekvenci s tím, co vlastně, jakou zpětnou vazbu dostáváme z hlediska potom u tendrů na zhotovitele a z hlediska té realizační fáze. Takže pokud má být tady zahájena odborná diskuze a určitě za ní budeme rádi, tak si myslím, že to ale musí do toho vstoupit i ta zhotovitelská část a přecházení těch jednotlivých jakoby aspektů mezi projektem, realizací a zadáním do nějaké diskuze a generování nějakých jakoby podmínek, které nebo respektive specifikace smluvních pokut, které my potom v rámci těch zadávacích podmínek můžeme upravit. Tolik asi za mě k tomu dalšímu dotazu, jestli to chce pan doktor ještě nějak doplnit. Ještě tam jeden dotaz. Vazba na obchodní podmínky jako příloha smlouvy o dílo. Kolikrát se mění obchodní podmínky a může správa železnic přistoupit na základě odborné diskuze ke sjednocení základních obchodních podmínek pro všechny typy projektových dokumentací. To by bylo asi spíš předmětem nějaké ty další diskuze o tom, zda ano či ne. Je to, jestli jsem vás to rozuměl, pane řediteli? Určitě ano, zase je to o odborné diskuzi a ta typizace těch projektových dokumentací je dána v podstatě i rozmanitostí a tou funkcionalitou použití jednotlivých stupňů dokumentací, kdy, jak jsem tady krátce zmínil, v rámci třeba projektové přípravy, tam, kde jsme někde limitováni termíny a na železnici je velké specifikum v tom, že tady musíme zohledňovat i možné termíny výlukové činnosti a nějakých dalších jako technologických a provozních omezení, tak u některých akcí, které jsou připravovány, samozřejmě se snažíme z hlediska té projektové přípravy poskládat těch jednotlivých několik stupňů třeba do jedné zakázky,
Takže těch kombinací možného řešení je několik, ale jak říkám, u těch konvenčních akcí si myslím, ty jednotlivé postupy máme, postupně samozřejmě vytváříme. Ano, vnímám, že to pro tu projekční složku nebo pro ty dodavatele je neustále se měnící režim, nicméně úplně si nedovedu představit, že bychom zafixovali na nějakou jakoby delší dobu ty jednotlivé zadávací podmínky a měnili to v nějakých blocích. Jak ta projektová část i s ohledem na nové technologie, třeba teďka na velký fenomén BIM a další aspekty se neustále vyvíjí a myslím si, že na to my musíme reagovat z hlediska těch zadávacích dokumentací. Takže tolik asi k tomuto dotazu. Pak tady ještě v úvodu zazněly dva dotazy týkající se FIDIKu. Dotaz na uplatnění Yellowbook a Redbook. Co se týče červené knihy nebo Redbooku, tam si myslím, že u nadlimitních zakázek postupujeme už standardně podle červené knihy, podle FIDIKu. U většiny akcí, pokud to není nějaká specifická akce, kde ty podmínky úplně nejsou pro to optimální. Takže tam bych si dovolil tvrdit, že už je to standardní nástroj. V případě žluté knihy, Yellow Booku, standardizujeme tento postup, nebo se nám ukazuje, že tento postup je vhodný spíše na technologické stavby, kde jsme schopni lépe nastavit ten systém zadání v režimu design, ten build, s tím, že poměrně velké uplatnění to našlo ve fázi přípravy akcí, zvýšení, zabezpečení železničních přejezdů, což jsou také specifické akce, které se dají poměrně dobře i v tom zadání v režimu vyprojektové postav popsat. Aktuálně máme zkušenost i u větších technologických celků, u trakčních napájecích stanic, kde se ukazuje, že ta forma postupu podle FIDIKu Yellowbook má ještě své, řeknu, mouchy nebo svá úskalí, takže tam na tom budeme muset ještě nějakým způsobem pracovat a vyhodnocovat, jestli to je ta správná cesta jejího využití. A pak tady zazněl další dotaz, který se týkal BIMu a jeho uplatnění od počátku projektové přípravy. My zatím nemáme projekt, kde bychom šli od samotné fáze záměru projektu až do té cílové části komplet zpracováním v prostředí BIM. Tak, jak jsem tady v tom příspěvku zmiňoval, již nám běží pilotní projekty, můžu pár jich jmenovat, je to třeba rekonstrukce železniční stanice Bystřice pod Hostýnem, rekonstrukce železniční stanice Rožnov pod Radhoštěm, revitalizace a elektrizace trati Oldřichov u Duchcova Litvínov, dostavba a modernizace Masarykova nádraží, rekonstrukce traťového úseku Přibyslav Pohled. Tam povětšinou již jsme buď ve fázi zpracování dokumentace pro stavební povolení nebo dokumentace pro společné povolení a v případě elektrizace trati Oldřichov Duchcova Litvínov již jsme přešli do fáze realizační. Co se týká aktuálně připravovaných pilotních projektů, kde uplatňujeme už využití BIMu ve fázi dokumentace pro územní rozhodnutí, tak tam určitě stojí za zmínku soubor akcí nebo soubor staveb v rámci modernizace trati Praha Kladno s připojením letiště Václava Havla, kde některé z úseků mezi Veleslavínem, letištěm Václava Havla a Ruzíniš opět budeme sledovat a připravovat z hlediska projektování v BIMu. Určitě BIM bude uplatňován v rámci přípravy vysokorychlostních tratí. Aktuálně se připravuje zadávací dokumentace
na úsek Praha-Balabenka se Slovosice, na úsek Ústí nad Labem státní hranice, to je ten Krušnohorský tunel. V předvýběru potom dalších pilotních projektů na další rozšíření sledujeme další úseky jako optimalizace trati Praha-Smíchov-Černošice, to už je zase realizační část, v projektové části například CDP Přerov, nová budova, Týniště nad Orlicí, Choceň, modernizace traťového úseku a další. Takže tak, jak jsem tady zmínil, čeká nás postupný přerod z té standardní projekční fáze do projektování v prostředí BIM. Máme tu nějakou ambici ve čtvrtém kvartále letošního roku už mít 20% nadlimitních zakázek sledovat v režimu BIM a budeme samozřejmě postupně rozšiřovat tu část pilotních projektů do té standardní části. Ta dosavadní zkušenost, a opět je to možná na nějakou další diskuzi, je, že samozřejmě s tím BIMem se učí pracovat i ta projekční část a ty začátky jsme vnímali možná trošku rozpačitě, kdy se standardně projektovalo ve 2D a pak se z toho přetvářel ten 3D model a pak samozřejmě se pokračovalo dál. Myslím si, že ten vývoj i ze strany té projekční složky nebo jednotlivých projektantů je markantní, je vidět neustálý posun dopředu, takže za nás úplně obava, že by BIM jakkoliv zkomplikoval tu projektovou přípravu, úplně není. Je to o nějakém zase společné diskuzi, společném rozvíjení režimu a modelování staveb v prostředí BIM a o nějaké vzájemné interakci. Takže za mě asi tuto chvíli reakce na všechny znesené dotazy, pokud by byl další, tak jsem připraven reagovat. Děkuji. Moc děkuji. Měl jste pravdu, tady kolegyně Šnejdarová mi dala ještě jeden dotaz. Tak jak ona se zajímá o to, jak urychlovat výstavbu, zajímají je hrozně vrtky a tady ty témata, tak zjistila, že Ředitelství silnic a dálnic využívá institutu rámcových smluv, pokud jde o projektanty. A to je zkušenost Ředitelství silnic a dálnic, tady v podkladech mám, že už je to poměrně delší dobu, co se nevyužívá. A dotaz tady zní, jestli Správa železnic zvažuje využívat tohoto institutu, nebo jestli se tam zvažovala. Pokud ano, tak ke kterým typům v úzovkách dokumentací nebo staveb a tak dále. Jestli jste o tom zvažovali? Určitě jsme zvažovali tento režim. Máme tady přesně nějakou interakci od kolegů z ŘSD, nicméně my asi touto cestou se vydávat nechceme a teď připravujeme nějaký model, kdybychom chtěli cestou nějakého registru kvalifikovaných dodavatelů a využívat spíše tento způsob, že v podstatě si vytvoříme nějaký portfolio dodavatelů, kteří doloží, že jsou schopni že umějí nebo že jsou schopni realizovat zakázky v rámci Správy železnic v těch různých částech, že jsou k tomu kvalifikováni a odborně způsobilí a z těch potom samozřejmě by se generovalo nebo ty by v těch dalších krocích byly potom oslovováni v rámci těch jednotlivých zakázek. Samozřejmě v historii jsme tady pracovali s nějakou černou listinou nebo s nějakým systémem blacklistu, který úplně se taky v praxi neosvědčil, takže ta reakce je spíš taková, že asi nepůjdeme tou cestou, jako jdou kolegové z ŘSD a spíše půjdeme cestou nějakého registru kvalifikovaných dodavatelů a využívání tohoto registru pro zadávání nebo v rámci zadávání veřejných zakázek v prostředí Správy železnic. Pane řediteli, moc děkuji. Od kolegyně tady mám informaci, žádný další dotaz nemá. Tak nyní bych poprosil zástupce Ředitelství silnic a dálnic, asi paní doktorku Špačkovou, jestli by vzala nějak vhled na ty jednotlivé dotazy, které padly tady, které byly zodpovězeny ze Správy železnic. A jestli byste mohla říct názor Správy, názor Ředitelství silnic a dálnic, než se nám připojí pan ředitel Kůrka. A já jenom ještě závěrem vítám slova pana ředitele Pajdara k tomu vést odbornou diskuzi.
k tomu sankčnímu zajištění, k těm pokutám a tak dále, těm moderacím. A my jako hospodářská komora bychom se tohoto chopili a uspořádali bychom kulatý stůl za účastí projektantů, případně stavebních firm, a bylo by to tady v prostředí zřejmě tady Pražské hospodářské komory na náměstí France Kafky 7. Takže se vám určitě ozveme. A tak to bude směřovat můj komentář k ředitelství silnic a dálnic, pane řediteli Kůrko, který jste se právě připojil. Takže, jak se říká, dáma má přednost, pane řediteli, takže já bych asi teda nechal nejprve pohovořit paní doktorku Špačkovou. Paní kolegyně, máte slovo. Děkuju, pane doktore, za slovo. No nicméně, já se pokusím zodpovědět na ty dotazy, ale některý dotaz, nebo je tam jeden dotaz, který je spíše na pana ředitele Kůrku, protože o tom bude určitě vidět daleko víc než já. Z pozice právníka. Jestli používáme FIDIKy, to je hezká otázka a musím říct, že já na ní hrozně ráda odpovím. FIDIKy jako takové, co se to používá, řekla bych, že jsme průkopníky. Začalo je používat ještě, než jsem nastoupila na ŘSD, takže už je to hodně dávno, ale to byly ještě pod názvem obchodními podmínkami někdy z roku 2008, potažmo ty starší, i když některé nároky ještě vypořádáváme stále z těchto starých smluv. Ale obecně používáme Redbook, to znamená objednatel dává projektovou dokumentaci zhotoviteli. Používáme, a to bych řekla, že je možná kvantitativně více takzvaný Green Book, to znamená smluvní podmínky pro stavby menšího rozsahu. Ty jsou hodně a opakovaně používány právě na ty malé stavby a práce, které jsou například v gesci našeho provozního úseku. Jo? To znamená jak na správách a závodech, tak i některé práce jsou využívány v rámci našich SSUDček, když těch je méně. To znamená, je tam Green Book, máme Red Book s tím, že co do právní stránky máme specializované oddělení právníků, které se zabývají smluvními podmínkami FIDIK, a snažíme se stále v tom zdokonalovávat a máme velice úzkou, ale plodnou práci a spolupráci právě s úsekem výstavy, protože ono jsou to neoddělitelné nádoby. Claimová agenda, která vychází z Redbooku a vlastně z FIDIKu jako takového, prostě generuje práce pro právníka a pro zaměstnance úseku výstavby, což může pan ředitel Kůrka teda potvrdit. Používáme Yellow Book, ale zatím v omezené míře bych řekla já z pozice právníka, protože nároky z Yellow Booku jako takového jsme u nás na našem oddělení soudních sporů zatím neuplatňovali, popřípadě neřešili, snad jenom v nějaké teoretické rovině při připomínkování zvláštních podmínek a tak dále, ale že by vznikly nějaké faktické nároky a vypořádání nároků, zatím o tom nevím. No a potom samozřejmě Vibebook a smlouva na projektanty, ale taky i na TDIčko. No a jak se projevují vstupy nákladů, zvyšující se vstupy nákladů? Opět, zaznamenala jsem tuto skutečnost, že se zvyšují náklady materiálu celosvětově, nicméně zatím u nás na oddělení nějaký následek zvyšujících se nákladů zatím ještě nemáme k řešení. To znamená, určitě něco přijde. To je jasné, protože se to dotýká teda napříč všema zhotovitelema a dodavatelema. Ale určitě bližší informaci k navyšujícím se cenám by měl pan ředitel Kůrka. Takže jestli by mě mohl doplnit v tomto, byla bych ráda.
Já budu trošku reagovat na obě ty věci, co říkala paní doktorka Špačková. Jedno jsou ty fidiky. My, kromě těch standardních fidiků teďkonce, a to si myslím, že by mohlo být zajímavý pro posluchače tohoto semináře, jsme se dohodli s CACE na tom, že zajistí překlad smaragdový knihy fidiků. To je smlouva mezi zhotovitelem a objednatelem na tunelové stavby. Protože jak my, tak Správa železnic budeme v budoucích letech realizovat velké množství těchto inženýrských staveb. Oni se významně odlišují od klasické dopravní stavby. Takže smaragdová kniha nějakým způsobem řídí rizika mezi těmi dvěmi smluvními stranami. Takže to si myslím, že je taková jako zajímavost oproti tomu klasickému design build a červené knize jako měřený kontrakt, zelené knize na malé zakázky stavební a bílé knize na konzultanty. A co se týče, jak projektant stanovuje předpokládnou hodnotu zakázky té stavební, tak ministerstvo dopravy pověřilo Státní fond dopravní infrastruktury tou cenotvorbou. SFDI každoročně aktualizuje cenovou soustavu, ten oborový třídník stavebních konstrukcí a prací, zjednodušeně řečeno OTSKP, který se aktualizuje i v tuhle chvíli. A ono je to vždycky dvojseční. Kdyby OTSKP úplně přesně kopíroval ten vývoj cen v dané chvíli, tak ty investorské ceny budou hodně turbulentní, budou chvíli nahoru, chvíli dolů a tak. Takže oni, to OTSKP reaguje na ten vývoj cen na trhu s nějakou mírou vyhlazení těch špiček, bych řekl. Takže projektanti používají obecně OTSKP, je to nějaký standard, který používáme vlastně společně se Správou železnic a každý rok se aktualizují ceny položek v oborovém třídníku stavebních konstrukcí a prací. Asi tolik na doplnění paní doktorky Špačkové. Paní doktorka Špačková? Ještě tam byl vznesen jeden dotaz týkající se záruční doby. Máme tam záruční dobu ve smlouvách na projektové práce, je tam klasická dvouletá záruční doba. Potom tam byla otázka, která se týkala v rámci té majetkoprávní přípravy. To znamená to, a byla to inspirace i pro Správu železnic, pokud stát jednak vykupuje pozemky nebo vykupuje podle cenu podle vyhlášek, tak jakým způsobem má možnost kompenzovat obcím například dočení toho, že přes obec nebo kolem obce povede trakt nebo silnice. To znamená takové ty nároky nebo možnosti ve vztahu k SFDI. To znamená posílení té vyjednávací pozice ředitelství silnic a dálnic a potažmo dneska nebo nově Správy železnic ve vztahu k prosazování vysokorychlostních tratí. To znamená, jaké příspěvky nabídne stát. A teď myslím samozřejmě prostředky ŘSD, ale SFDI, jestli by pan ředitel Kůrka mohl na to zareagovat, co je takové typické pro obce a pro kraje, co stát může nabídnout? Určitě, ono to jde rozdělit v podstatě na dva typy staveb, který stavíme. Jedno je klasický obchvat města a tam si myslím, že my nebo stát vlastně řeší nějakou složitou dopravní situaci ve městě a nemyslím si, že by tam úplně v těchto případech bylo na místě současně odvést dopravu z města, vyřešit nějakou obslužnost toho města, mnohdy napojení nových rozvojových lokalit a současně ještě tomu městu dávat nějakou kompenzaci za to, že ten stát tam investuje prostředky. Druhá věc jsou ty dálniční tahy nebo respektive třeba i železniční koridory, kde procházíme přes katastrální území obcí, jejichž dopravní situaci neřešíme, kdybych to řekl takhle, protože nechci mluvit za železniční koridory, ale dálnice, aby byla dálnicí, tak musí mít křižovatky od sebe nějak rozumně vzdálený, to znamená něco kolem 8-10 kilometrů. Každou obec na dálnici prostě připojit nemůžeme. A tam teda v tuhle chvíli to funguje tak, že my s těma obcema jednáme a navrhujeme šetrný technický řešení, jak bych jako touhletou formou. My prostě tu stavbu se snažíme navrhovat nejen, aby byla nejlevnější, ale současně, aby do toho území prostě byla začleněna. Realizujeme různé nadchody,
realizujeme protihlukové stěny, samozřejmě realizujeme ozelenění toho území, i nějaký třeba dešťový usazovací nádrže, který zmenšují tu nárazovou srážku, aby to území prostě nespůsobilo nějaký povodně v obci a tak. Ale aby byl nějaký mechanismus na to, že ředitelství silnic a dálnic dá obci nějakou platbu za to, že po jejím katastru vede dálnice, tak takhle to není. Pak jestli ještě můžu teda na tu druhou otázku, která tady padla, to je ten BIM, tak co se týče BIMu na úrovni ředitelství silnic a dálnic, tak my jsme si prošli fázi pilotních projektů a to bylo, že jsme na dokumentaci, která už byla hotová, měli jsme vyprojektovanou třeba dokumentaci pro územní rozhodnutí a nějaký stavby, tak jsme zpětně na část toho projektu zadali přeprojektování v BIMu a tady tato fáze byla především proto, aby se zpracovaly ty negrafické informace, to znamená popisy těch jednotlivých komponent toho projektu, protože dneska tradičně, když projektant projektuje, tak je to ta 2D nebo 3D situace, půdory, vzorový řezy a tak, ale ty jednotlivé komponenty nemají přiřazený popis, aby byl strojově čitelný. Že tohle to bylo první část těch pilotních projektů, kdy jsme vlastně k těm komponentům přiřazovali ty negrafické informace, ty popisy, aby ten projekt byl prostě strojově čitelný. Potom jsme přešli do fáze, kdy jsme už zpracovávali projektovou dokumentaci, včetně BIM, to znamená, že projektant vyprojektuje jak technické řešení klasicky, aby ho mohl dát na stavební úřad, tak v tom informačním modelu, protože dneska ještě bohužel nejsme v takovém stavu, aby jsme mohli jít na stavební úřad a dát tam dokumentaci v nějakém 3D modelu, netištěnou, elektronicky podepsanou a ten stavební úřad, aby s ním dál pracoval. Ani to není chyba těch stavebních úřadů, ale prostě ta legislativa na to v tuhle chvíli není připravena. A potom se musím trošku pochlubit, že se nám podařilo domluvit se ze společností M-Silnice, která pro nás realizuje obchvat Olbramovice a na vlastní realizaci té stavby už částečně v BIMu. Pořád je to pilotní projekt, ale už tam máme nějaký společný datový prostředí, dokumentace si schvalujeme vzájemně přes schvalovací workflow, ať je to dokumentace pro jako realizační dokumentace nebo nějaký kontrolně zkušební plány, nebo i ty vlastní změny během výstavby už tam běžejí přes nějaký společný datový prostředí s tím, že nějakou malou část té stavby zhotovitel vyprojektuje v BIMu, jakoby v tom 3D. Tak asi takhle ve stručnosti. Tak moc děkuji, jestli někdo má zájem ještě sdělit nějaký komentář nebo nějaký názor. Tak to z tu chvíli se nikdo nehlásí. Slovo závěrem. Chtěl bych vám všem moc poděkovat za čas, který jste věnovali tomuto tématu, vaší přípravě na ten dnešní webinář. Věřím, že bude užitečný pro širokou odbornou, ale i laickou veřejnost. A pokud jde o hospodářskou komoru a sekci dopravní a SIRDO, ve zkratce, tak připravíme a zorganizujeme kulatý stůl na téma těch smluvních pokut, řešení závazků, zajištění za účasti vás, za účasti projektantů a za účasti zhotovitelů, tak jak tady bylo řečeno. Budu vás kontaktovat. Dovolte mi popřát vám dobrou chuť k obědu, hezký den a hezký závěr týdne a příjemný odpočinek o víkendu. Mějte se hezky a naschledanou.